Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Ano, jdeme na to. Vážení posluchači, dnes je středa 11.9. To je takové významné datum. Jistě víte všichni, kdož posloucháte Svobodný vysílač, o jaké datum jde. Je to již 18. výročí, kdy si USA patrně dle všeho sami zbořili ty jejich dva VTC, ty jejich dvě věže. No, uvidíme. Podle toho budeme tady hovořit. A nejenom dnes, ale i zítra. Dnes už tady byly dva pořady na Svobodném vysílači ohledně 9.11, jak říkáme zkráceně, ale zítra bude ještě interakce taktéž. Ale dnes se taky do toho ještě pustíme. Mimo jiné samozřejmě, protože Zkoumavka je pořad o tom, že bychom měli spíše zkoumat manipulace veřejnoprávních televize a možná i jiných médií, jako je rozhlas a různé noviny, nebo i weby, které tvrdí o nás, že jsme my jaksi manipulativní a proruský, ale většinou opak je pravdou, takže tak to všechno ve skutečnosti je. O toho jsme tady my a to je Milan Vidlák. Milane, hezký večer. Ahoj, Milane. Dobrý večer, Pavle. Dobrý večer, Honzo. Dobrý večer všem posluchačům a divákům. No a samozřejmě Honza Piroutek. Ahoj, Honzo. Ahoj, Pavle. Ahoj, Milane. Zdravím všechny posluchače a diváky našeho pořadu. Tak. A jako vždy, tyto dva hosté jsou tu každý týden již pravidelně. Takže vy můžete samozřejmě volat 608 12 14 19, pořad je plně interaktivní, využijte toho, můžete i psát na Skype, který si najdete na našich stránkách. Mimochodem je tam i ten telefon a všechno, na co můžete volat nebo psát. No a já už bych pomalu začal s dnešním pořadem. Vždy se dávalo první slovo Milanovi, nebo ne? Tak dneska Honzovi. Honzo, s čím přijdeš ty jako s prvním tématem? A snaž se to, aby jsme dostali tomu názvu Zkoumavka, snaž se to jako dávat do kontextu s tím, jak se o té věci, o které mluvíš ty, mluví právě na České televizi. Tak na České televizi se myslím téměř nebo vůbec, to si nejsem úplně jistý, protože já jaksi nežiju s nosem přilepeným na obrazovce, tak se nemluvilo o tom, co se dělo po v podstatě takovém puči, který se stal v Itálii, kde vlastně byl vyšachován stávající ministr vnitra Matteo Salvini, který byl velmi, řekněme, důsledný v proti imigračním masovým vlnám do Itálie nelegálním. Znova potvrzují nelegálním. To znamená, přistane nějaká loď, nejlépe německá, to už víme, o kom mluvíme, že? Mm-hmm. A ta se dožaduje lidských práv pro uprchlíky z cizích zemí a spolehají na to, že jaksi soucit tak dále zafunguje a jakási korektnost a podobně a už se nikdo nestará o to, že vlastně co bude dál.
To je to podstatné. No a takže vlastně italský ministr vnitra Matteo Salvini trošku si to možná způsobil sám, protože chtěl, myslím, vyvolat předčasné volby, když jestli se mýlím, tak mě Milane opravdu. Ano, je to tak. Víš asi víc. Je to tak, že? Cítil se velmi, velmi silný v Kramsvěcí. Cítil na koni a protože cítí na naléhavost té otázky, tak potřeboval věc urychlit a tak to udělal takový jako vabank, zkusil to. Jenomže oni se mu domluvili ty pěti hvězdy a demokratická strana za zády, vytvořili novou koalici a vyšachovali ho ze hry. Na Češ Matteo Salvini vystoupil, nebo myslím si, že ji sám dokonce zorganizoval, nebo jeho strana, jakési setkání veřejné, velmi jaksi navštívené Itálii. A tam řekl, že pokud ten dekret, který on jaksi vydal proti nelegální imigraci, jestli bude revidován a otevřou se přístavy italské pro nelegální imigranty, takže tomu on a lid zabrání. Tak já jsem to video sledoval na vlastní oči. Italsky rozumím pár slov, ale rozhodně ten překlad, který tam byl, nebyl špatně, nebo nebyl úplně jinak, protože italština, latina a tak dále mají spolu hodně společného, takže se to dá jako zkontrolovat, že to, co je na titulkách, že je i to, co říkal přímo Matteo Salvini. A co mi z toho vyplývá v tom širokém kontextu, že se o tom na našem mainstreamu nehovoří, vůbec jako by to nenastalo. Další věc je to poměrně nebezpečná podle mého soudu situace v Itálii, protože jakoby jeden bývalý ministr vnitra s lidem italským se staví proti establishmentu, který momentálně byl legalizován, protože prezident Itálie tu novou vládu potvrdil nebo jmenoval. Takže hrozí, že se utkají třeba v těch přístavech občané Itálie s italskou armádou a policií. Takový stav nelze nazvat jinak než občanská válka, pokud by se to vyhrotilo. Já teda doufám, že k tomu nedojde. Ale je na to jakoby nachystáno. Je to velmi nebezpečná situace. A nemluví se o tom na mainstreamu, ačkoliv je to takto závažná situace a samozřejmě my všichni přejeme italskému lidu jen to nejlepší, protože italský lid je stejně tak dobrý jako náš lid a ruský nebo americký nebo čínský. Ten lid za nic nemůže, vždycky to podstatné řeší ti, co mají moc, ti, co si uzurpují moc. Tak tohle bych rád jako nadnesl jako úvodem. No, velmi důležitá zpráva. Ano. To je pravda, tady se jasně ukazuje, jak ty vlády, byť teda volené vlády lidem, jak se vždy obrátí víceméně proti lidu. Neexistuje snad žádná vláda, která by šla s lidem mimo takových těch, já nevím, někde možná ve Venezuele nebo tam, o čem tady naopak říkají, že to je vláda totalitní a podobně, ale ono to vypadá přesně obráceně. Tak já nevím. Milane, co ty na to? Těch pašeráků lidí, jako jsou Lékaři bez hranic, ty opravdu nemají žádné hranice, tak oni vlastně ani morální, naberou, že? Oni naberou vlastně, takhle, normálně, kdyby nabrali tou lodí třeba u Libie, naložili ty lidi a pluli s nimi do Itálie a dožadovali se vstupu, tak by to bylo, tak by to byli nelegální migranti ti na té palubě. Ale právě ano. Proto, a nemuseli by je vpustit ti Italové, bylo by to všechno v pořádku. Jenomže ta německá neziskovka, ta Sea Watch v čele s tou kapitánkou Raketovou, jak jsme o ní mluvili už několikrát v tomhle pořadu,
tak oni to udělali jinak, že vlastně oni jsou s těmi pašeráky, s těmi kumpány domluveni tak, že oni vlastně ty lidi normálně odvezou třeba na rybářský člun, na velký lodi, je odvezou na to moře a pak je nechají přeskákat na malej gumovej člun a tam už se mění vlastně ta klasifikace, protože tam třeba stačí, já nevím, když nebude motor, nebo když to bude vratký, nebo když prostě není to bezpečné, není to stabilní a už jsou vlastně najednou považováni za trosečníky. Potřebují trosečníky v nouzi. Takže vlastně ten, kdo je takhle vidí, nebo to taky má prostě nabrat a v tom momentě už vlastně platí to námořní právo a ne to italské právo, že oni jakoby naberou a protože je prostě naloží na tu loď neziskovky někde u Itálie a ne v Libie, oni trošku kecají, tak potom už nejbližší přístav je vlastně v Itálii, třeba v té Lampeduze a už je to najednou legální. Takže ono právě tam o tom rozhodoval vlastně i ten soud, proto oni ji pustili taky a proto pak se tam nahrnuli vlastně další ty lodi. Že to je takhle jako až do detailů propracované a zorganizované, tak to mě třeba fakt jako zaujalo, že vlastně oni tam naloží, pak pošlou SMS-ku nebo já nevím, jak se dorozumívají té neziskovce a ta přijede, naloží a takhle se to tam vlastně vozí pod tlakem. Jo, takže to je asi jenom k tomu doplnění. A teď samozřejmě otázka, co se bude dít dál, no, takové to handrkování, tam aspoň díky tomu Salvinimu to vlastně bylo všechno vidět. Nebo respektive nebýt jeho a toho, že zakázal tup těm lodím, tak bychom se to ani jako nedozvěděli, nebo nerozmázlo by se to tak, prostě by se to vozilo a my jsme to jako nevěděli, a jenom by nám občas řekli, jak zachránili někde topící se lidi, ale už by nám neřekli, že prostě je tam vozí a pak je hážou na ty gumové čluny, že to není tak, jako že náhodou někde pluje loď a náhodou se tam někde někdo topí a oni ho tam to, čímž ne, samozřejmě neříkám, že se tam netopí, nebo že tam není dramatická situace, ale jenom tomu někdo dost pomáhá. Jak o tom informuje Česká televize tady o těchto skutečnostech, jestli teda jsou pravdivý? Odkud to máš, Milané, tyto informace? No, normálně z veřejných zdrojů, že ono se o tom píše, ale neříká se to nikdy v souvislostech. To znamená, že oni vždycky vemou nějaký ten střípek, vemou tam nějakou tu svoji pohádku, nebo prostě vemou to z té svojí jako strany, to znamená, je to vždycky jako špatná strana, se snaží zabránit jako dobré straně v záchraně lidí a světa a všeho možného, takže to je to klasické to černobílé vidění, to dobro proti zlu, ale když člověk pak sleduje vlastně to, co ti lidi opravdu říkají, jak to je, co je mezi těmi řádky, co tam není vyřčeno, pak si to dohledá, no tak samozřejmě ten obraz z toho videa úplně jiný, mnohem plastičtější. Takže já jenom prostě to moje práce, jenom vlastně beru ty jednotlivé střípky a prostě dávám dohromady ty věci, které by se jinak čtenáři nebo diváci jakoby nedozvěděli, nebo ne každý na to má čas. A každý prostě může někde, já nevím, po práci do noci dumat nad tím, co kde mu zamlčeli a zkreslili, neřekli, nebo kde si přidali, takže se snažím jenom vlastně vybrat ty relevantní informace a samozřejmě jako tohle nejsou nějaké fantastické, kde to normálně se o tom mluví, akorát ten problém je, že se o tom vždycky mluví vlastně odděleně, to znamená, že někde je nějaký střípek a pak řeknou něco vlastně jiného, ale je strašně těžký to propojit do těch souvislostí, jak to vlastně spolu všechno souvisí. Neměla by to být právě Česká televize, která by to měla takto dávat do souvislostí a informovat pravdivě
a ne, abychom to dělali my prostřednictvím tebe třeba a mnohých jiných? Tak já to dělat jako mám, to je moje práce. Ano. A oni by to taky měli dělat, ale oni mají, řekl bych, jiné poslání nebo jinou funkci. Oni nemají dávat informace lidem, aby věděli, co se děje. Oni mají ovlivňovat veřejné mínění. To je jejich úkol. Ano. Takže oni jsou takzvané, Slováci tomu říkají, měnkotvorné médium, ano. Čili ano. Oni dělají to, aby si lidi mysleli to, co oni chtějí. A nikoliv to, aby si udělali sami názor. Nikoli nebo, to, aby lidi mysleli. Aby lidi mysleli, přesně tak. Oni jim dávají hotové fakta, tvrdí, že to mají ověřený z několika zdrojů a hlavně lidi nepřemýšlejte, jestli to je pravda nebo ne, protože my vám řekneme, nebo koukněte se dále na manipulatory.sk a tam je jasně napsáno, komu máte věřit a komu ne. Že? Takže u nás je to jasný, my jsme ty nejlepší, my jsme dostali několik cen novinářských, takže nám můžete věřit. Který jsme si sami udělili, přesně tak. A tak dále, tak dále. Takže takhle uvažujou oni a přitom hází špínu na nás, že jsme dovíjací. Já k tomu ještě malinkou poznámku, jestli určitě, můžu? Určitě, určitě, Honzo. Toto, co popsal Milan, je metoda. To není náhodný, že se takhle jakoby udělá jednou pro nějaký případ a tak dále. To je naprosto vymakaná metoda. Já už jsem o tom v tomto pořadu hovořil a říkal jsem tomu směšování. Směšování pravdy se lhaním. A to je vždycky nejefektivnější, protože když budete lhát příliš primitivně, příliš jaksi drze, no tak na to lidi přijdou a odmítnou to rovnou. Ale když to bude smixovaný s takovýma těma pravdivýma střípkama, to přesně jak to Milan říkal, vezme se střípek pravdy a jenom se trošku uhne někam jinam. Jakoby vysvětlí se ten střípek. Pak se veme jiný střípek pravdy a uhne se zase trochu jinam. A hlavně se každý uhne někam jinam, aby to nedávalo celkový obraz. Úmyslně. Nesmí to dávat jasný, zřetelný obraz. Ta mozaika se schválně rozhází tak, aby nebyla zřetelná. A posláním novinářů, což Milan Vidlák nepochybně je, a ještě jaksi novinář staré školy, to znamená, jemu nejde o to, co mu kdo jako nařídí, nebo ani takový asi nikdo není, ale co je pravda, tak samozřejmě ověřuje každý den střípek a snaží se je narovnávat, anebo se stavovat z nich tu mozaiku a teprve, když to vytváří nějaký dost jasný logický obraz, tak to pospojí a řekne, tak z těchto střípků takhle navzájem pouhýbaných mě vychází takovéto souvislosti. A s velkou pravděpodobností a řekněme z historické zkušenosti a tak dále, protože jsme zažili spoustu manipulací a lhaní, vychází, že věci se mají tak, či onak. Krásně ještě to Milan dneska říkal o tom, že vlastně se něco legalizuje. To znamená, přivíst trosečníky rovno do Itálie je nelegální, ale udělat jakýsi trik s tím převážením a přestupováním na lodi je přešoupnutí do kategorie námořního práva, kde samozřejmě záchrana trosečníků je na prvním místě. A v tu chvíli se dá takové námořní právo zneužít k tomu, aby se dováželi ilegální uprchlíci do Itálie a do Evropské unie. Čili to je metoda. Není to nic náhodného, je to běžný způsob, častý způsob podávání informací tak, aby byly v podstatě nesrozumitelné, nebo aby vydávali obraz zcela jiný, než který ve skutečnosti je. A opět bych chtěl vyzvat naše posluchače a diváky, aby si dávali i ty střípky do souvislosti a pokud jim to neštimuje, aby tomu nevěřili, nebo aby to neustále zkoumali, jestli se jim teprve ty informace potkají ve více průsečících a zda dávají nějaký smysluplný, logický obraz, který zapadá i do nějakého historického kontextu, kam se věci jaksi valí a historicky a tak dále. Pak najednou zjistíte, že ty informace, které byly v těch dílčích kusech v podstatě směrované úplně jinam, tak najednou se ukážou, že je to všecko jinak, protože v podstatě to tak je, že všecko je bohužel jinak. Že těch pramenů, kteří se snaží o pravdivost a objektivnost, je strašně málo. Je zajímavý, že přesně toto tvrdí oni o nás,
o vlastně těch alternativních médiích, že přesně to děláme, ano, že směšujeme právě pravdu ze lží a právě proto je to tak nebezpečný a právě proto je to třeba... Zloděj křičí, chyťte zloděje, nebo no, potrefená tak. Husa nejvíc kejhá, jako by, jo. Ale my tady přece připouštíme, že se můžeme mýlit, že některé věci to nevíme, jistě taky nevíme, My jenom dáváme ty věci do souvislosti a upozorňujeme na ty logické vazby, z kterých se pak vyjevují ty obrazy. No. A můžeme se taky zmínit i v tom obraze, samozřejmě, to je otázka našeho intelektu a dostatku pravdivých informací. Ale pokud se nám to povede, tak by se to mělo dávno už předtím objevit na tom mainstreamu, a to se neděje. A to je ta chyba. Mm-hmm. Tak proč nás nepustí do ČT, že? Ať oponujeme. Je to zvláštní právě, ano. Oni, my je zveme do našich my bychom je sem pozvali, ale oni sem nepůjdou, že nebudou legalizovat nebo legitimizovat, nebo to je jedno, prostě tyto média, které jsou podle nich proruský, to je hrozný, když někdo proruskej, to je šílený, prostě to je na odstřel. No my jsme hlavně pro český. Jako ano, my nejsme ani pro ruský, ani pro americký, ani pro čínský, ani pro pakistánský, my jsme pro český. My si myslíme, že všechno, co děláme, tak se snažíme dělat co nejlíp, jak to umíme pro občany České republiky. To, je to nám leží nejvíc na duši nebo na srdci. Mm-hmm. No, takže my je sem zveme, oni sem nepůjdou. My říkáme, dobře, když nechcete jít vy sem, pusťte nás k vám. Ne, to v žádném případě, to nepřipadá v úvahu. Jo? Takže kdo je potom demokratický? Kdo potom má snahu, jak si říkat ty pravdivé informace? Hledat pravdu, ano, hledat pravdu. Oni by prostě, to by byl zásah do jejich, no, teď mi to jasně dozvoní na špatný telefon. Když budete volat, prosím, tak volejte na telefon 608 12 14 19, nikoliv na můj soukromí. Takže tím bychom jim narušili tu jejich výsadu, kdy oni říkají, my vždy za každých okolností mluvíme. No, oni se totiž bojí, že by se dostali do argumentační nouze, takzvaný. Jakmile by měli protivníka, který je hodně informovaný, nebo který si dal tu práci pozbírat těch informací kvanta a vytváří už ten oblast, což já si myslím, že Milan Vidláku by jim to tam rozbil úplně bez problému, protože on ty informace má a sbírá je s obrovskou trpělivostí a ještě navíc je ověřuje. Mm-hmm. Takže on, kdyby jim tam řekl několik vět, tak oni by trapně mlčeli. Nebo by začali lhát tak propastně, tak očividně, že by se úplně zkompromitovali. A toho oni se bojí. Protože oni se bojí informovaného protivníka. No, přesně tak. Milane, je to tak? Myslíš, že by to tak bylo? Protože teď jsme teď jako poukazujeme na to svinstvo, které dělá Česká televize, hází to na nás. Myslíš, že to tak je? Teď myslíš, co, že tak je? No, že by si třeba byl schopný, kdyby tě tam pustili, jen to tam rozbourat. Já vím, že tam kdysi dávno pustili třeba Honzu, ježiš, z Prahy, jak se jmenuje Honza, Korál, Honzu Korála, ale prostě tak to sestřihali, tak to udělali, že z něj udělali blbce. Jo? A potom říkali, já jsem tam říkal úplně co jiného, to prostě vůbec tak nebylo. To by znělo úplně jinak, jak to otočili. Jo? Takže oni by možná pustili, ale nikoliv do přímého pořadu. No, to musí být podmínka. Tam nejde o to, že by to člověk nějak rozbíjel nebo tam chtěl to, ale tam už jenom to, že by vlastně zazněl nějaký jako jiný vlastně názor, že by to nebylo. A víte, že to je takhle, pane profesore. Ano, je to tak. Mm-hmm. Jako je to přitakávání, jenom prostě třeba se na to trošku kouknout nebo malinko do toho rejpnout, jenomže to je příliš asi riskantní pro ně, nebo já nevím. Myslím si, že to je právě taky jedna z těch metod, kdy se vlastně zesměšňují různě ti lidi, kteří říkají něco jiného, nebo kteří by tam něco přinesli. Takže často to bylo tak, já teď nemluvím konkrétně, ale spíš obecně, že
To taky popisoval Noam Chomsky vlastně ve svých knihách o tom, jak se dělají ty mediální manipulace, že se třeba vybere záměrně slabý protivník. Že jakoby oni, když potřebují tam někoho dostat, kdo by přeci jenom reprezentoval nějaký opoziční názor, takže vyberou schválně někoho, u koho je snadné jako zesměšně nebo řešit tu osobu samotnou a ne to, co říká. To znamená, já si pamatuju tenkrát, když třeba začala ta válka na Ukrajině, takže tam třeba pozvali na teď dám příklad, myslím, že pana Vyvadila, bývalý soudce a politik a takový poměrně svérázný člověk, který prostě má nějaký styl komunikace, má velký ego, takže to prostě je to někdy těžké asi s ním být a tím, že měl nějakou minulost, tak bylo velice snadné ho jako řešit to, kdo on je a ne to, co prostě říká. Kdyby šlo o to téma, tak samozřejmě, že by se tam dal pozvat někdo, kdo by k tomu tématu mohl říct mnohem, mnohem víc a mohl by k tomu mluvit nějak, řekněme, bez těchto jako nějakých citových nebo politických vazeb, že by prostě mluvil k té věci, ale takhle to se prostě běžně dělá, nebo když potom by tam někdo chtěl říct nějak něco, aspoň to, o čem by se mohlo potom začít diskutovat, tak většinou ten moderátor dostane za úkol jako strhat toho člověka, že vlastně on nemá ani prostor pro to, on prostě jenom obhajuje. A vy jste řekl v roce 1950 to, a teď on vlastně jenom se brání. Já jenom dám příklad. Teď tady zřejmě budeme dneska i zmiňovat Srbsko nebo vlastně Kosovo, protože prezident Zeman teď je na návštěvě v Srbska. A já jsem shodou okolností předtím, než začal tento pořad, tak jsem vlastně se díval na rozhovor, který natočila v roce 2017 DVTV se srbským režisérem Emirem Kusturicou. Taky jsem koukal, to bylo zajímavý. A to bylo fascinující, že jak ta Ema Smetana prostě jak do něj šla, jak vlastně pořád točila se na tom, jakože jestli fandí Putinovi nebo tak. A oni to velmi trpělivě tam všechno vysvětlovali. Až nakonec jí to tam no, a on, takhle jako ne. Fakt to, a když už to jako ona neodhadla vůbec tu hranici, tak už to bylo trapné, už to jako by přeháněla, tak on se nedal, řekl, jako tyjo, že má pocit, že mluví s někým z amerického ministerstva zahraničí a ne z České republiky. Ano. A jako on se tam fakt jako dovedl ubránit, ale někdy, když je to v těch třeba pořadech, kde to není jako jeden na jednoho třeba takový rozhovor, ale jsou to nějaké ty debaty nebo nějaké vstupy reportážní nebo událostech nebo tak, tak tam jako než by se ten člověk prostě třikrát nadechl, tak by prostě byl pod takovou palbou, že prostě by tam třikrát zakoktal, byl by konec, takže on by stejně nemohl nic říct, protože tím, že vlastně je to celé postavené, to zpravodajství nebo ta publicistika na tom, že si vlastně opakují předem, jak bych to řekl, předem známé názory, to znamená, že furt jakoby opakují ty výkřiky, pořád vykřikují vlastně o těch právech, o té demokracii a o tom dobru a to, tak oni tam, to se vejde do těch 10 vteřinových různých věd, protože oni řeknou, jo, teď si to odsouhlasí, no a teď si vemte, že tam přijde do toho někdo, kdo prostě řekne, no ale já bych tady chtěl otevřít tohle téma, teď to začne to tak... Chce dát věci do souvislosti. Pak by se to celý muselo točit kolem toho, tak to nejde, tak se prostě utluče. A proto je ta debata tak plochá. Jo? Tam je smutný vlastně to, že tam fakt třeba, já bych pochopil, že tam nebudou třeba zvát nějaké provokatéry nebo takové ty, třeba na té alternativní scéně, často jsou takový hodně jako osobnostně taky problematičtí lidé, že se furt chtějí jako hádat, že jsou takový příliš jako
zaťatí a že se s nima nedá vlastně normálně bavit, že jsou jako, že furt křičí a že je to taky jakoby totálně, jenom je to na druhou stranu chvíli, a že to totálně černobílý, takže prostě oni nedokážou vůbec dělat třeba kompromis, nebo prostě ne, s tím se bavit nebudeme, protože ten je sluníčka, s tím ne, protože řekta, jakože jsou takový nekompromisní, takže jako chápu, že asi s nima by třeba ta debata jako nebyla moc jakoby plodná, nebo že by byla příliš třeba drsná, že oni mají fakt často extrémní názory, ale určitě by se našla spousta rozumných lidí, který by jenom třeba trošku trošku tam přinesli ten jiný pohled, protože takhle je to až zoufale jednostranné. Jo, takže pro začátek by to třeba pomohlo, kdyby tam fakt, oni to dělali, oni tam třeba zvali vždycky pana Petránka, nebo takové ty, právě ti, kteří to uměli, kteří nebyli jako křiklouni, ale i to už byl pak problém, takže tam v podstatě nezvou už nikoho. Nikoho. Já si vzpomínám právě, když tam ještě někoho tenkrát pozvali, to už je taky nějakých 5 let nejméně, když to bylo tenkrát velký debaty okolo té anexe údajné toho Krymu, tak tam byl někdo a ten moderátor řekl, tak a teď to tady opravdu, když tady chcete říct něco opravdu svobodně a na rovinu, tak dobře, tak mluvte svobodně o tom, o té anexi Krymu, ale berte prostě jako danou minci, že to byla anexe a teď mluvte, jak chcete. Ano? Ano? Jo? A to je přesně ono. Byla to anexe a teď mluvte, jak chcete, svobodně. Ale musí to být anexe. Jo? Tak takhle to postaví. Prostě šmitec. Jo? A on tam právě chtěl argumentovat proti tomu, ne, to ne, byla to anexe, teď mluvte svobodně. Jo? Tak tímto způsobem tam jela ta debata. No a to byl totální průšvih, že jo? Protože co teď tím, no? Tak prosím. Tam ještě jako drobný doplnění, kdykoliv argumentují nějaké dvě strany a té jedné straně dojdou argumenty, tak se ten rozhovor z roviny věcné úmyslně přesune do roviny osobní. Milan to teď popisoval těmi detaily, ano, je to přesně tak. Když bychom třeba my byli posuvaní někam do televize nebo kamkoliv jinam, tak hrozí, že jakmile bychom říkali nějaké vypreparované, přesné, logické věty, s kterými bych oni měli problém, protože by se těžko vyvraceli, tak v tu chvíli by nám začali vyčítat něco osobního, přeneslo by se to do té osobní obrany, do té osobní roviny a nutili by nás vlastně, aby jsme se bránili a tím by se to téma úplně jakoby dostalo do stínu nebo do polostínu. Oni by se k němu vždycky jenom vrátili ve svých komentářích a nás by nenechali ani promluvit. Vždycky by nám, jen by jsme začali větu, okamžitě by nám skočili do řeči. To si možná naši posluchači a diváci uvědomují, že když je v mainstreamu je nějaký rozhovor s někým, kdo je takový jako neúplně konformní s jejich názory, takže ho vlastně nepustí ke slovu. Jen řekne půlku věty, která ještě nemá žádnou vypovídací schopnost, jenom to je taková příprava, tak oni mu okamžitě skočí do řeči a zahnou to někam jinam. Udělají z něj takzvaně pitomce, přesně tak. A jakmile se začne bránit, tak ho z něj udělá ještě většího pitomce a tak dále. A protože oni si usurpují to právo, že můžou do toho rozhovoru vstoupit libovolně, že můžou skákat do řeči těm diskutujícím, což jim navzájem zakazují, ale sami tam vstupují tímto nehorázným způsobem, tak vlastně ta osoba, která tam přijde vysvětlit svůj názor nebo říct svůj názor, tak je totálně zkompromitovaná tím, že vlastně divák odchází od televize a říká si, že sakra ten člověk vůbec nic neřekl. On vždycky jenom začal větu a pak nic neřekl. No ale už málo komu dochází, že to není vina toho člověka, který třeba jenom mluví pomalu, nebo není úplně takový jako jazykově strašně bystrý a nabroušený. Tak, často jsou ty lidi nervózní, protože nemluví denně v rozhlase nebo v televizi. A oni je potom útočí na takovýchhlech ubohostech a potom nezbývá, než aby takový diskutující, který jako nemá zrovna s nimi komfortní názory, aby je překřikoval. A to zase budou říkat, že je hulvát, nebo že prostě se nemí chovat a tak dále. Čili ono je to vždycky už narafičeno tak, aby ať uděláte, co uděláte, tak abyste z toho vyšel jako úplný pitomec, ano? To by musel být opravdu hodně dobrý řečník,
který by je dostal na kolena. Všimněte si, Zeman je velmi dobrý řečník, mluví pomalu a rozvážně, ale protože se mu skoro nikdo nebo jako neodvažuje příliš skákat do řeči, protože to je takový jako blbý skákat do řeči prezidentovi, tak občas něco jako ho nechají mluvit. A když už se to někomu nelíbí, tak mu taky skáčou do řeči, že on ho potom nějakým způsobem spraží a udělá z něj taky pitomce, ale takhle by to nemělo vypadat. Mělo by to vypadat tak, že redaktor položí otázku a trpělivě vyčká na její odpověď. Teprve, když ten, kdo je tázán, odpovídá na něco úplně jiného, tak ho má na to upozornit, že odpovídá na něco jiného a znova opakovat otázku. To je správně. Jo. Ale to se neděje. Dneska někdo z těch redaktorů položí otázku, ten člověk odpovídá na tu otázku, oni mu hned skočí do řeči a zahejbají s tím někam jinam. Nebo dávají přehršle obrovský kvanta jakoby doplňujících otázek jiných a on na to nestačí odpovídat. To se nedá. Ano, ani kdyby to byl stroj jako, nebo počítač, který by nebyl nervózní nebo který by potřeboval nějaký čas na rozmyšlenou, tak to oni ho tak zabombardují těmi dalšími otázkami, často zavádějícími, že opravdu není vlastně ten člověk, kdyby byl sebe lepší řečník a myslitel, aby řekl to, co se opravdu myslí, nebo nějaký názor, nebo nějaká fakta uváděl a podobně. Čili to je nebezpečí, které by hrozilo, si myslím, nejspíš nám, kdybychom tam dostali. Ale já bych se toho nebál. Jako. Já bych klidně šel do libovolného pořadu mainstreamového a třeba na téma tý občanský ústav a tak dále, který mám asi dost promyšlený, nebo toho internetového volebního programu a referent a tak dále. To si myslím, že málo který redaktor to má tak nastudovaný jako já, protože jsem se tomu fakt věnoval spoustu let. Jako. Ale to jsou určitě témata, o kterých by oni umyslně to odváděli. Jo? Protože jenomže to by si se... Co kdybych tam něco řekl, co se nedá vyvrátit? Jo? To by si se dozvěděl o sobě, že žereš malý děti. No přesně a tak. Že to... jo, a ono to vůbec není pravda. Jo? Ale oni to tam řeknou, něco takového, v tom smyslu samozřejmě, ano. Nebo že si tále prodával drogy, nebo já nevím co všechno, nebo jakkoliv tě zdehonestujou a ty se ani nemůžeš bránit, protože proti lži se vlastně ani nějakým způsobem bránit nelze. Oni neuznávají totiž v princip presumpce neviny, jim je jakoby všechno dovoleno. Jo? A to je ten problém další. No. A v tu chvilku by se ta řeč svalila tady na tu stranu, že jo? A byl by velký problém, co dál, protože oni by pokládali dál a dál takovéto obvinění, kolikrát třeba menší, nebo já nevím, že si tále udělal do víc, že jo? No a je to všechno špatně. Pánové, tak jsme to trochu zhodnotili, toto, jak by to asi dopadlo a patrně, jo, protože ty zkušenosti s tím tady máme, nejenom jedny, ale mnoho a mnoho zkušeností, když se tam náhodou někdo jen tam uteče nějakým způsobem, anebo jim tam řekne něco jiného, než bylo od něj očekáváno, no tak skončil, to víme. Dobře, a toto je, prosím, ta televize, ten mainstream, který se tváří, jakože je ten nejlepší a že objektivní a doví co všechno a okamžitě hodí na alternativu, že to dělá něco v tom smyslu. Tak a máme tu telefon, tak já ho hezky vezmu. Hezký večer. To je dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Já jenom jsem, že mám takovou poznámku o tom ohledně, jak jste mluvili o tom vystupování v televizi nebo v rozhlase. Já jsem nedávno viděl, nevím, jestli jste to někdo neviděli, bylo to video z vystoupení v Českém rozhlasu, byl tam pan Bašta, ano. A byl tam jakýsi profesor, nebo co, Šír se jmenuje, Šír. On to byl spíš Štír, to bylo něco neskutečně útočného, ale on to nechci. A bavili se tam na téma o ty G7, jestli přizvat Rusko nebo nepřizvat Rusko a jak prostě to teď bylo aktuální. No a tenhle Šír, ten vždycky začal. A že by se nemělo přiznat, protože anexe Krymu a okupace Ukrajiny prostě a furt tyhle nesmysly, ale tam Bašta, ten nej začal mluvit, ten jenom začal bručet, než prostě něco řekl. On prakticky vůbec nedovedl ten člověk, pan Bašta, i když je to určitě vzdělaný, chytrý člověk, oponovat tomu Šírovi. Jo? Ten Šír věčně prostě pořád otáčel, pořád mlel svou anexi Krymu.
Ukrajina a to a Rusko. Ono se těžko oponuje. Ono se těžko oponuje proti nesmyslům, jo? Prostě na to nejsou argumenty. Jak chcete oponovat proti tomu, co není pravda, co je totální nesmysl? To nejde prostě. To buď musíte přejít, v tu chvilku on zase na vás zautočí ten moderátor a řekne, tak se k tomu vyjádříte. No a když začnete, no tak zase no, to je prostě, to je šílený, jak nebo, to mají zmáklý. Nebo taky jsem si ještě vzpomněl, typický příklad byl, já nevím, je to tak rok, pan Jakl, jak byl v televizi v ČT a mluvil s nějakým tím Milan Lukeš, myslím se jmenoval, že jo, z Ameriky, nějaký profesor českého původu. A jak prostě ne, jak ho, jakoby utřel ho pravdou, řekl, já nevím, o tom, jak americký režim dokáže, já nevím, rozbourat během toho X režimu a takhle, a on úplně nevěděl, co má mluvit, tak začal útočit, že má koňský vohon na hlavě a prostě typický příklad jako toho, když nevěděl jak, tak se pustil do toho, jak vypadá a takovýhle prostě hledal na něm tyhle ty všelijaký věci. No to jen jsem tak chtěl takovýhle poznámku. Dobře. Děkuju a budu vás poslouchat. Dobrou noc. Děkujeme. Dobrou noc, děkujeme. Ano, to je výborný postřeh. Já nevím, jestli k tomu někdo chcete něco, nebo... Já ještě jenom malinko bych rád přece jenom, protože tohle je strašně důležitý téma, protože se týká toho, že zkoumáme ty informace mainstreamu a mezi informace mainstreamu samozřejmě patří i diskuze s různými lidmi, tak bych rád jako zdůraznil, aby si posluchači a diváci jako hlídali a uvědomovali, jestli náhodou ten moderátor jakoby příliš netluče na jednu stranu, jestli někomu příliš neskáče do řeči, jestli někoho příliš neutíná a neutlumuje. Pakliže ano, tak je jasný, že je naprogramovaný, že to není novinář, že novinář dává rovnoměrně všem diskutujícím prostor a to i těm, se kterými bytostně nesouhlasí. To tak se pozná dobrý novinář, ano, že nechá domluvit i toho, s kým bytostně nesouhlasí a pak ty ostatní většinou oponují a zase je nechá domluvit a vyargumentovat. Ono to chce hodně čas, ale má to ten smysl, že aspoň se dozvíte jednu celou větu. Zatímco dnešní diskuze vypadají tak, že se z asi z 50 zamýšlených věd dozvíte tak asi 1%, protože to jsou jenom začátky a takový to myslím si a tím to končí. Jo? Diskuze... Takže na to je potřeba, tyhle ty diskuze nemá smysl ani sledovat, pakže jsou takhle zmanipulovaný, protože pokud se nedá někomu jakoby prostor k tomu, aby vyjádřil svůj názor k věci, samozřejmě k věci, tak pak to je jasný, že to je manipulace, že to je prostě, že to není novinařina, ale zprostota. Chceš ještě, Milane, nebo tady načnu další téma? Já nám ještě bych dodal takovou drobnost k tomu, co říkal posluchač, že konkrétně třeba pan Bašta, on to je zajímavý, protože on je velmi chytrý, on má obrovský přehled vlastně o historii, on strašně moc čte. A ten, kdyby dostal prostor, tak jako s ním se velmi, jako on by se velmi, velmi obtížně jako nějak porážel. Polemizovka v těch diskuzích, co se týče těch jakoby faktických věcí nebo souvislostí. Navíc on má i ty praktické zkušenosti, když byl třeba velvyslanec i na Ukrajině, i v Rusku. A když jsem s ním tenkrát se bavil vlastně kvůli jednomu článku, tak on mi vlastně vyprávěl i ty přímé, řekněme, zkušenosti. On jednal i, nebo mluvil i třeba s Chodorkovským a teď prostě znal přímo ty aktéry a věděl do detailu vlastně vůbec ty reálie té země. Takže on, říkám, jedno, jaký má názor, tak kdyby to byla nějaká seriózní věcná diskuse, tak on by prostě řekl něco z toho svého pohledu, z těch zkušeností, z toho, tam prostě obohatil vlastně každou tu diskuzi, ať by měl na to jakýkoliv kdo názor, tak by si z toho vzali vlastně v obě strany, ten, kdo souhlasí, kdo nesouhlasí. Jenomže když je to potom v nějakém stresu, v nějaké rychlosti, tak on zrovna právě konkrétně pan Bašta tím, že on je fakt jako intoš, jako fakt intelektuál, jako a on ale není jako ten kulomet, jako že by tam prostě tou kadenci přidal 10 slov za minutu, on prostě pak má takový styl, že mluví jako velmi rozvážně nebo pomalu a to se
prostě proti takovému nějakému fanatikovi prostě potom těžko nějak argumentuje, ačkoliv vlastně ty výhody vlastně by měly být na jeho straně, protože je fakt jako hodně chytrej, tak to pak může vypadat jako, že mu to nadal nějaký prostě svazák tamhle, který vlastně neví, co mluví. Vlastně on jenom opakuje, to jsem říkal. Vlastně ono, když se naučíte opakovat dokola pět vět, to prostě křičet, jako to jsou v podstatě hesla jako prvomájová, tak když bude křičet v tom televizi, tak budete vypadat jako vítěz, ale ten druhý prostě nedostane prostor vůbec jako to téma nějak otevřít, tam se vůbec tohle to nevede, jako že by se jednalo o nějaký rozumný diskuze. Tam je prostě jenom to jako zakřičet si stranický heslo a udělat si čárku a jít domů. To je to, co mi vadilo za minulého režimu. Tohle to mi velmi, velmi, velmi vadilo a bohužel už to tady máme zas a ještě v sofistikovanější podobě, což je ten průšvih. Tak, pánové, máme skoro hodinu za sebou, já ještě nedám písničku, ale odevřu ještě jedno téma, zase by to bylo dobrý, no, tady v tom případě ani nejde o to, jak to vlastně ukazovala Česká televize, protože tady přímo přišel mail od posluchačky Ivany, a já vám ho přečtu. Vy jste se o tom zmínil ještě před vysíláním taktéž, takže určitě k tomu budete mít co říci. Nejvíce byla ta manipulace mainstreamu vidět a slyšet v Událostech na ČT24 dne 2.9.2019, kdy novinář Hinek z terénu mluvil k moderátorce Zárubové. Bylo to pondělí, kdy zástupce Šaroch rozhodl o zastavení stíhání Babiše. Ten Hinek tam znovu upozorňoval na ty Babišovy kauzy, shrnul je a přitom výstupu použil třikrát sousloví bývalý premiér Babiš. Následně tento jakoby živý přenos TV stáhla z archivu. Znamenalo to, že TV zřejmě některé v uvozovkách živé komentáře předtáčí. Video tohoto výstupu je možné si pustit na Aeronetu. Ano, tam to zkusili, tam to stáhli. Stojí to za to, když na to koukáte, zdá se vám, že ten novinář to komentuje z nějakého jiného paralelního světa. TV zřejmě počítala, že ten verdikt Šarocha dopadne obráceně a že Babiš podal už demisi. Puste si to a začněte přemýšlet, jak ta ČT může toto dělat a manipulovat i jiné zprávy a obrazy. O tom samozřejmě ani slovo. Stáhnou to z archivu, zamete se zatím a hotovo. Na to velmi upozorňovalo mnoho lidí a právě na tom Aeronetu, na tom prokletém Aeronetu z hlediska právě České televize a mainstreamu, tak tam je to stále, tam to stačili stáhnout a uvidíte to tam. Takže bývalý premiér, co to má znamenat tohleto? Myslím si na řadě, Honzo, teďko ty. Myslím si, že ano, že se některé věci předtáčí, že se některé věci natáčí pro případ, že by se to hodilo. Já jsem viděl i některé věci v zahraničí, že třeba hasiči rozbíjejí auto a pak ho hasí. Zapálili auto a pak ho hasí. To je jako divný, ne? Prostě, ale to bylo jako, to mě úplně udeřilo do nosa. To bylo v rámci cvičení hasičského, nevím, to. Ano, ano, přesně tak. Totiž, aby se to dalo vždycky nějak jako omluvit, tak se to udělá tak, aby se třeba řeklo, to bylo cvičení, nebo to, ale oni to dělají takovým zvláštním způsobem, takovým jakoby necvičným. Nebylo z toho cítit to, že to cvičej. Oni tam ty hasiči hráli. Oni hráli opravdu jako, no, byl to neuvěřitelně věrný obraz, jak ty hasiči tam chudáci hasej to auto, který asi někdo předtím zapálil, ale ten celý video s nimi byl o tom, jako než sami zapálili. Jako jo. Možná, že to bylo cvičení, nechci být nespravedlivý, ale byl to, působilo to na mě prostě úplně jiným dojmem. Připadalo mě to, že to je předtištěný, nějaký takový, jako napřed nepředtištěný, předfilmovaný nebo přednahraný shot. A to si myslím, že se v politických věcech může dít samozřejmě taky, protože co když se to hodí, je to potřeba honem. Protože ta první zpráva osloví,
Jakmile už máte o něčem informací nebo zpráv hodně, tak ta 15. už není tak jako burcující. Když to ta první, ta hodně křiklavá, tak ta jakoby zalomcuje veřejným míněním. Zatímco ta 15. už jakoby zanikne v šumu. A proto si myslím, že někdy ten mainstream si občas něco předchystá, aby to mělo opravdu honem, aby to zapůsobilo takhle tím psychologickým jakoby atakem. Já zkusím takovej svůj názor na tu věc, to je fakt názor, protože to tak nemusí být, ale mně to dřív připadá, že už si jsou tak jistý v té televizi s tím, jak ty věci půjdou dopředu, že to mají skoro, dalo by se říci, v rukou oni, že ta televize kolikrát opravdu tak manipuluje, že už ty věci jdou, ty události jdou podle ní a tady patrně si mysleli, že to tak opravdu dopadne a proto už to udělali bez debat. Co a oni to taky trochu odflakují, protože jsou bohorovní, myslí si, že jim všechno projde, no. To jí odfláknou, jo? Udělají no. To jako honem, protože si říkají, to je v pohodě, tak takhle oblbneme snadno a už to nevymakávají, jo, ty manipulace. Ano, už jsou si velmi, velmi jistý. Hmm. Co myslíš, Milane? Nepřipadá tě to taky takto, že to bylo, že prostě jsou si tak už jistí? To si nemyslím. Tady si spíš myslím, že se stává normálně chyba v tom, že zvolili prostě špatnou verzi, nebo respektive jakoby nezareagovali na to, že to dopadlo vlastně jinak. Tak to prostě neohlídali třeba editoři, anebo opravdu měli jakoby dvě verze, anebo spíš prostě v tom svém takovém tom, jak bych to řekl, aktivismu, tak třeba si ani nepřipouštěli nějakou jinou variantu. No právě, to si myslím. Tak to ne to, jo, že to jenom jakoby neopravili, ale třeba tohleto, já jsem zažil třeba před napsání, když třeba sportáci, když jsem dělal v Lidovkách, tak oni, když tam do noci, to byl pak strašný nervy, když ta uzávěrka byla někdy o půlnoci těch posledních vydání, těch regionálních, tak to pak třeba fakt se dělalo do noci, nebo respektive v obráceně, tam se dělaly ty hlavní, ty celostátní verze, takže oni pak už na to neměli moc času, když byla nějaká třeba Liga mistrů nebo něco, když bylo prodloužení, tak když se prostě třeba nevědělo úplně, jak to dopadne, tak už člověk tak jako měl přednapsaný dopředu jako ty dvě verze, jako když vyhraje ten a když vyhraje ten a jenom to tam prostě měl takový jako polotovar, měl, jako když si prostě připravíte omáčku dopředu, aby to mělo rychlejší, protože by to pak nestihl napsat. Jo, tak samozřejmě pak vybral tuhletu variantu, která potom jakoby dopadla. Tady se to nechá pochopit v tiskovinách, ale tady, když to bylo živě, tak to je jako velmi jo, špatné. A tady samozřejmě to je jako jiný případ, ale mě to napadlo, já to trošku jenom odlehčím, jakože to je vlastně jako geniální, že to jako napadlo, takže se dá prostě ušetřit spousta peněz, že by si třeba, já nevím, v létě, nebo prostě dali by si někde týden a to natočili by si třeba zprávy na rok dopředu. To by bylo fakt praktický. Pak by to pouštěli jenom jakoby podle toho, jak by bylo potřeba prostě vlastně vytvořit to vrtěti psem a tím by se strašně ušetřilo, takže z těch 7 miliard už by se pak nemuselo plácat na nějaký výjezdy, že jako pojedou někam, kde se zrovna něco stane. Zadětel bych mohl dostat prostě mnohem víc než 2 miliony na tom, že... Všechno hotový, teď by jako nepršelo, že jo, protože by točili jenom, kdyby bylo hezky, tak se by ušetřili prostě na líčení a na všem tom technika by jim. To by bylo tak skvělý, že vlastně z těch 7 miliard by prostě mnohem víc zbylo jako navodněny, než by se muselo dávat do toho natáčení. Takže to by bylo super, jako udělat, jako fakt udělat zprávy takový, jaký oni si přejou, dát je nám a jako nikdo to nepoznal, protože prostě to je to vytváření toho veřejného mínění, takže prostě bývalý premiér, to bylo fakt vtipný, že to jako pustili, no. Mm-hmm. Už udělali kolikrát takové kopance taky, člověk si nespomene, protože toho je tolik, že, a já si to aspoň teda nepamatuju, ale vím, že nedávno byly taky neskutečné takové fopa, které tam předvedli, ale
to nic nebrání k tomu, aby napadali vlastně teď, jestli jste náhodou nekoukali, jen tak pro zajímavost, neděli na Newsroom, tak tam vytáhli krásnou kauzu se svobodným vysílačem. Udělali nám krásnou reklamu, když teda negativní, protože Martin Marcikán z Kadaně nalít falešnému Ovčáčkovi, ale to už je přes 3 roky, to už je skoro 4 roky. A oni to vytáhli teď a dělali z nás pitomce. Ale to je docela dobře, protože oni ukážou vlastně aspoň, že existuje svobodný vysílač. Samozřejmě, že to je dezinformační, že jo? To je jasný, ale to je v pořádku. To já beru. Jo? Tak to neřeknou, co dělají oni za fopa a za všelijaké takovéto průšvihy, ale ukážou 4 roky starou událost, která se stala Martinovi na svobodném vysílači. Takže... Mimochodem, Pavle, můžu ještě tě doplnit. No. Ještě jak jsi vlastně říkal, nebo Honza to říkal, nevím, ty asi, že to smazali vlastně hned z archivu poté. Ano. I s nějakým vysvětlením, že tam byly chybné informace nebo něco. Pane, tak nevím. To samozřejmě se dá pochopit, proč by tam nechávali jakoby něco, co bylo jako špatně, to zase se dá jakoby pochopit. Ale mě v téhle souvislosti napadlo ještě jeden, jako, dá se říct, ještě závažnější případ ze zahraničí, který bude souviset vlastně i s tím dnem, který je dneska, to znamená s 11. zářím. A tohleto fopa, tohleto botu mělo na svědomí britská veřejnoprávní televize BBC. A šlo o to, že když v 17 hodin... Půl hodiny předtím informovali už, ano. No, že vlastně padla třetí budova v New Yorku, budova číslo 7, Světové obchodní centrum číslo 7, tak vlastně oni měli 16-20 reportáž BBC, kde ta reportérka Jane Stanleyová stála a za ní bylo to panorama vlastně toho New Yorku, těch dvojčat, a ona tam vlastně říkala v té reportáži, že právě jsme dostali čerstvou zprávu, že spadla třetí budova, budova číslo 7, Solomon Brothers Building, tak si říkal 47 patrová, a teď tam vlastně říkala to, co dostali za ty informace vlastně do té redakce, a jako celý ten vtip samozřejmě byl v tom, že jako ta budova po celou dobu té reportáže stála nerušeně za ní a spadla asi až za 40 minut. Ano. Jo, což jako asi myslím, že už nikdy nikdo jako nepřekoná v dějinách televizní žurnalistiky tuhle tu chybu. A samozřejmě ty lidi potom, jako když to jako viděli, tak z toho obviňovali BBC, ale ta televize v tom jako byla celkem nevinně, protože v tom chaosu a v tom, co se toho dne dělo, tak oni si to nevymysleli, že jo, jako fake news, jako tu zprávu. Oni v podstatě jenom říkali, že dostali informaci z těch oficiálních zdrojů, takže tam nebyla chyba na straně jakoby BBC, protože co ona mohla vědět, jako do té doby nikdo nevěděl, co je budova číslo 7, 8, každý znal jenom dvojčata, tak ona jako v tom chaosu nemohla vědět, jestli to stojí. Když prostě řekli, že to spadlo, tak to normálně řekla, ale spíš tam bylo zajímavé to, jako kdo jim to řekl, že jo? Respektive ta chyba v tom načasování, že to prostě řekl někdo dřív, než měl, nebo prostě buď spadla později, než měla ta budova, nebo to někdo řekl dříve, než měl. Ale tam bylo zajímavé vlastně to, že potom samozřejmě, když si toho ty lidi začali všímat, když si trošku zpamatovali, tak oni to taky stáhli z toho archivu. Ale ty lidi, jako, protože už to kolovalo na internetu, tak ty lidi furt se na to ptali a pořád jako šťouchali do toho, až ten editor BBC se k tomu o pár let později nějak musel vyjádřit a on to vlastně jako časovým posunem, že to byla chyba. A to bylo tak jako absurdní,
A já jsem vlastně o tom psal, že jsem o tom napsal celý ten seriál vlastně v 11. září, který normálně si můžete přečíst zdarma na webu Šifry, na časopis.sifra.cz, když dáte články, tak tam je pak seriál 11. září. To mám asi 11 vlastně velkých dílů, kdy jsem fakt asi na tom makal 2 roky, takže tam je spousta informací, spousta dat k tomu. No a tak jsem tam psal v tom jednom článku, že jako když to argumentovali, že to byla chyba, jakože vlastně vy řeknete o hodinu dřív, že se stalo něco, co se ještě jako nestalo a nic nenasvědčovalo tomu, že se to stane. Takže to jako kdyby, já nevím, třeba komentátor Bosák komentoval fotbal a o poločasové přestávce by řekl, že ve druhém poločase běhne na hřiště Tele a dá gól. A teď ono si by se to fakt stalo a on by pak říkal, no to byla chyba. To není možné. Prostě opravdu jako na tomhle tom si myslím, že to je tak jako učebnicový příklad, že já jsem právě proto mám to téma tak rád, vlastně proto jsem o tom psal tak dlouho, protože tam nejde o to, že by člověk jako se furt babral v něčem, co už se stalo před 18 lety, když se teď děje spousta věcí, ale že tam bylo z hlediska vlastně mediální manipulace, to je jako naprosto největší téma, protože tam co udělali vlastně, jak tam jsem pochopil, jakou moc mají vlastně ta média a jak to funguje, jak to vlastně celý udělali, co všechno tam prošlo a jak stačí vlastně ta největší technika vlastně té manipulace je v tom, že vy se díváte rovně a oni začnou o něčem mluvit a vy se začnete dívat tím směrem a úplně se zapomenete dívat rovně, jak jste se díval předtím. Takže oni vlastně, když by nedělali tyhle ty věci, tak by ty lidi na to prostě přišli strašně brzy. Jenomže oni odvedli tu pozornost tím, že na to měli nastrčený lidi, který vlastně řekli, začali říkat tu oficiální verzi, která oficiálně vlastně vznikla až po tom vyšetřování, až třeba za nějaký 2 roky, a pak ještě bylo další vyšetřování, tak za 2, za 4 roky. Tak oni vlastně už měli lidi a vypustili tu verzi už třeba hodinu poté, kdy ještě nikdo nemohl tušit, co se vůbec jako stalo. A oni už to prostě začali opakovat. Tím pádem to všichni přijali a všichni se začali dívat prostě tím směrem. A já bych v téhle souvislosti připomněl třeba ikonu americké žurnalistiky Dana Rádra. To je prostě fakt jedna z největších legend, jako ten uváděl 60 let prostě zprávy a každý ho znal. Tak on ten první den vlastně měl tam hosty v tom studiu a říkal, pouštěl tam záběry vlastně padající té budovy číslo 7 a teď tam říká, ten neuvěřitelný právě sledujeme dokonale provedenou řízenou demolici. Tam prostě popisovali. Ale problém byl v tom, že vlastně, a takových bylo víc, ale problém byl, že jenom první den. Ano. Protože potom už jakoby oni vlastně začali říkat skrze já bych tyhle ty dva, jestli můžu, já bych je připomněl, protože to byly fakt jako dva klíčoví lidé pro tu mediální verzi, nebo pro tu oficiální verzi. První ten chlapík se jmenoval Louis Paul Bremer. On byl v té době ředitelem největší pojišťovací společnosti na světě Marsh & McLennan, která sídlila ve věžích Světového obchodního centra. A v té firmy tam umřelo vlastně nejvíc zaměstnanců. Tam to letadlo přímo někam jakoby narazilo, nebo tam prostě tam jich umřelo asi 600. Ale on neumřel, on ten den vlastně nešel do práce a už hodinu potom, kdy tam umírali ti jeho zaměstnanci, tak on už seděl vlastně v celostátní televizi a říkal, že za to může určitě Irák a Usáma. Už to tam začal opakovat, i když to nikdo nemohl logicky vědět. To by se mohlo až tak za měsíc nebo za nějakou dobu, ale ne tak brzy. A on to tam začal vlastně jako první opakovat. A tenhle ten člověk se v roce 2003 stal šéfem americké okupační správy v Iráku a rozpustil tu iráckou armádu, takže vlastně zadělal na ty problémy, které potom se staly později. No a ten druhý, ten se jmenoval Jerome Hauer a to byl šéf společnosti Kroll Associates. Ta společnost měla na starost bezpečnost celého Světového obchodního centra. A ten taky zapomněl umřít s těmi svými zaměstnanci. A
ten byl v té samé době vlastně na druhé celostátní televizi, kde říkal to stejný, že to vlastně za to může ten Usáma a to. A ten moderátor se optal, a není jako divný, aby se něco tak velkého mohlo stát jako bez účasti nějaké vlády nebo tajné služby, jako jak by to jako udělali. A on říkal, ne, prostě Usáma, Irák, válka, zničí. A takhle, a tyhle ty dva to rozjeli, protože ten Bremer byl protiteroristický expert, Howard taky, a oni jak to začali vlastně říkat, tak najednou už měli tu jakoby verzi, která ještě samozřejmě by za normálních okolností nemohla vzniknout. A pak už to opakovali všichni dokola. A ten Dan Rather, který říkal vlastně o tom kolapsu ten první den, tak on potom později v roce 2008 přiznal ve skvělém filmu, to si pusťte na YouTube, natočil to australský novinář, jako fakt opravdový novinář, John Pilger. A ten film se jmenuje Válka, kterou nevidíte, War You Can't See. A tam on vlastně zpovídá všechny ty novináře, jak informovali o válce v Iráku, a oni tam přiznávají, že prostě to byla manipulace. A přiznávali tam, že, a ten Dan Rather tam přiznal, že vlastně nedělali svoji práci dobře, protože vlastně ty redakce v Americe obcházel strach. Že jim prostě bylo naznačeno, že jakoby, pokud by měli nějaký jiný názor, že nejsou dost vlastenečtí, a že prostě by mohli přijít o tu kariéru, o ten job, anebo by se mohlo stát něco horší, takže on přiznal na rovinu, že se prostě báli a že tu práci nedělali tak, jak měli, ale že to bylo z těch důvodů. Takže to si myslím, že bylo fakt jako klíčový. Ano, tady ho máme na obrázku, jestli ho vidíš, ten Paul Bremer. To jo, je on, to je on, který to, je to fakt, no. No, Honzo, chceš něco k tomu? K tomu 11. září ještě? Nebo? 11. září jenom pár technických věcí, protože k tomu mám blízko. Spousta stavebních inženýrů, demoličních inženýrů, specialistů s mnoha letými zkušenostmi k tomu zaujmula dost jednoznačné stanovisko, že to v žádném případě nemohlo být způsobeno těmi letadly, ale že to byla řízená exploze. A jestliže to byla řízená exploze, tak řízená exploze vyžaduje dlouhodobou, precizní, pečlivou přípravu, a to žádní blázni nemohli dělat, aniž by si jich nikdo nevšiml, to musel dělat někdo, kdo měl na to gebíry, kdo to měl přikrejt a zamaskovat a tak dále, takže mě ta rovnice vychází dost jednoznačně. Někdy samozřejmě ta kampáň a ta mediální masáž byla masivní, obrovská a tak dále. Ale my máme už jednu zkušenost ze Spojených států a prosím, opět se nechci dotknout amerického lidu, neříkám Američané, ale američtí predátoři, když vraždili své prezidenty, tak ty verze, ta Warrenova zpráva a tak dále, to bylo něco tak neuvěřitelně debilního, že už to ani nevydrželi ti normální Američané a natočili potom film. Tenkrát to byl dokonce film hraný s Kevinem Costnerem, kde prostě ukazovali, že jako kůka lítala tam zpátky nahoru dolů, a od jednoho střelce absolutně nepřipadalo v úvahu. Prostě to byla jasný komplot, mnoho střelců, připravená akce a tak dále. A přitom do dneška ta Warrenova zpráva oficiálně jakoby platí, takže už to by měl být jakoby warning, že je něco, když na tom predátorům záleží, tak jsou ochotní udělat naprosto cokoliv, a pak s Robertem to bylo podobné a tak dále. Že? Čili když je moc, síla a peníze, tak jde v podstatě cokoliv nahrát, a americký film Vrtěti psem je k toho nádherným jako důkazem. A opět americký film, Američani sami natočili film o tom, jak lze neuvěřitelným způsobem manipulovat veřejné mínění. Tak, nevím, jestli jsem slyšet. Ano, byl jsi slyšet, já jsem jenom bral telefon, takže teď pouštím posluchače do vysílání. Hezký večer, se ve vysílání, můžete. Hezký večer, posluchač Roman, pánové, zdravím vás. Chtěl jsem se zeptat pana Vidláka, jestli, jak teďka o ten tady, teďka mluvil ten druhý pán, tak pan Peroutek, že ta příprava, že to nebylo jen tak, jo, že to nemohli dělat prostě nějací, ano. No tak samozřejmě, já věřím tomu, že tam měli na zádech, že jsou to popláři a něco tam dělali, ale to tam nikdo z těch lidí
nic jako neřekl nikomu, nějaký, že by to jako to neprofláklo nebo něco? Je. Jestli pan Rudák o tom něco neví, anebo pan Proudek, já nevím, já se vás tam obou dvou koukl, že jestli mi to zdá, že takovýhle dvě budovy to nemohli stínout za 14 dní, že jo? Já vím, že tam mohli být, jako že to tam spravujou, svajbořou, já všechno chápu. No ale jak ti chlapi, kteří tam dávají, tak se... No, dobrý, já to nechám na vás. Ano, děkuji, budu poslouchat. Dobře. Tak mě nepustit do toho klidně. Jo, tam samozřejmě to je naprosto jako trefná nebo věcná připomínka nebo dotaz, nebo prostě jako vůbec si člověk představuje, jak by něco takového mohlo proběhnout. Já doporučuji i pánovi, ať si vlastně přečte jakoby ty články, protože tam to fakt jde jakoby za sebou a v jednom z nich, nevím, který díl to přesně je, ale tam došlo k tomu, že oni že tam probíhaly vlastně nějaké rekonstrukce, až ano, tam prostě pokládali nějakou novou kabeláž a dokonce, že vlastně byly vyřazeny těsně předtím vlastně všechny bezpečnostní systémy a tak dále a probíhaly tam nějaký omezený provoz, kdy jakoby nebyly ty lidi v práci ani tolik, takže tam jakoby bylo možné lecos, ale navíc on je to tak velký, že prostě jestli někam přijdou dělníci a budou tam někde klást kabel, jak vy nevíte, jestli prostě mění lino nebo co dělají, tak si to představuju já, ale vím, že jakoby tam ty lidé potom v různých těch článcích a filmech, že právě si všímali těch věcí, že se tam dělo něco prostě těsně předtím. No a co se týče třeba té třetí budovy, té budovy číslo 7, tak v ní sídlili americké úřady, například měla tam několik pater CIA, ale byly tam i různé jiné instituce, například tam byly všechny dokumenty k těm největším finančním kauzám, jako byly defraudace ve firmě Enron a takové ty věci, takže to potom zmizlo, ale tam šlo o to, že bych tady připomněl vlastně příběh Barryho Jenningse, to byl ten pracoval pro správu, pro nějaký bytový družstvo, teď nevím přesně, jak se jmenovala ta instituce, ale on byl v tom emergency týmu, v tom krizovém štábu, který potom vlastně po těch útocích byl svolán, který vedl ten starosta Giuliani. A oni měli vlastně bunkr nebo sraz měli právě v té budově číslo 7. A on když tam dorazil ráno, ještě s jedním právníkem, to byl právník městský, Michael Hess, tak oni vlastně tam přišli a někdo, a zřejmě oni jediný dva se nedozvěděli vlastně o tom, že ta budova byla už ráno evakuována a že ten štáb krizový byl přesunut. Takže oni tam vlastně přišli a on říkají, teď tam ještě byli nakouslí kobly, teď tam kouřilo z kafí a nikdo tam nebyl. Takže vlastně udělali pár telefonátů a že jim bylo řečeno, že teda ta budova byla evakuována a že mají jít pryč. Jenomže když chtěli vlastně odejít, tak tam začali vybuchovat schody. A oni byli jakoby odstřenuti, takže nemohli vlastně odejít a uvízli tam, že tam byly jakoby výbuchy a nějaké požáry. A potom až je vysvobodili nějak vlastně hasiči. No a ten Barry Jennings říkal, že tam vlastně překračoval mrtvá těla a jakoby popisoval, co se děje a bylo to vlastně v příkrém rozporu potom s tou časovou sousledností, kterou popisovala ta oficiální verze. No a ten pan Jennings vlastně pár dní nebo týdnů předtím, než vyšla ta definitivní vyšetřovací zpráva o budově číslo 7, kterou dělal NIST, ten technologický institut, no tak náhle v 53 letech vlastně zemřel, takže už to jeho svědectví jaksi nebylo potřeba. A ten druhý, ten, co tam byl s ním, který vlastně to popisoval úplně stejně, tak ten vlastně úplně otočil a jakoby popsal to jako v souladu s tou oficiální verzí, kdy se to stalo, no ale potom se stal obchodním partnerem firmy starosty Giulianiho.
Tak. Takže zřejmě dostal nabídku, která se nedala odmítnout. Ano, to se může občas i zalhat potom, že? Jasně, máme to další telefon. Takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý, Honza, východní Čechy. Já bych se chtěl zeptat, jestli pánové znají, nebo jestli viděli, že se dá i mediálně lhát. Třeba, když by shlédli na YouTube sérii videoanalýz, která se jmenuje September Clues, jako zářijový stopy, kde jeden, řekněme, expert na videomontáže docela přesvědčivě ukazuje, jak různý ty mediální domy strašně lžou, jo, ohledně těch videozáznamů, že vlastně do těch dvou budov nemuselo narazit ani letadlo, že to mohl způsobit nějaký vnitřní výbuch, který právě vytvořil tvar toho jakoby zaboření toho letadla, a to letadlo tam bylo potom počítačově dodaný. Jo? Jestli o tomhle se třeba taky dál nemluví, než jenom o termitu a náložích a rozsypání budov a VTC 7. Ono to všechno asi muselo být dohromady, jo? To jedno bez druhého by asi nefungovalo dost dobře. Mě právě zarazily v tom dvě věci, že každá z těch televizí, ať to je CBS, Fox News a tyhle cty, ono jich je myslím pět, že každá z těch televizí měla jinou barvu obrazu toho VTC. Přitom byl jako hezký den a na jednom obrazu, že mají skoro jako oranžovo-hnědý, pak druhý obraz je modrej, třetí obraz je skoro zelený. To je jako kdyby někdo měl prostě jakoby podprahový sdělení, že tohle je z týhle televize, tohle je z tamtý, a různě si jako mezi sebou předávají ty záběry. A druhý, co mě zarazilo, že většina těch záběrů je potom dělaná z jednoho úhlu. To taky byla provedená analýza a zjistilo se, že všechny ty záběry jsou dělaný ze střech, které jsou v jedné přímce právě s tím VTC. To je taky docela zajímavá věc. Mm-hmm. Já bych se chtěl vyjádřit k tomu, k těm barvám obrazu, a je to proto, že jsem vystudoval televizi a nějakou dobu jsem přímo na přenosovém voze pracoval. A chtěl bych říct, že teda v dobách, kdy ještě my v Československu jsme měli vozy Marconi, tak se před přenosem vytáhla bílá, taková speciální deska, na ní se ta kamera zaměřila a dorovnala se bílá. Rovnalo se na bílou, jak se říkal. Nevím, jestli to dnešní kamery musí dělat taky, možná, že už ne, že už mají nějakou automatiku. Je to automaticky dnes, ale taky to dělají. Takže každopádně, ať už je tam ta automatika, anebo dříve, když nebyla automatika, tak se to dělalo ručně, ale prostě ta kamera před přenosem byla srovnaná na bílou tak, že když by se udělali přenosy třeba jednoho fotbalového utkání ze třech přenosových vozů, tak by ta barevnost byla téměř identická. A dneska tím, že máme rozvinutou automatizaci a dneska ta kamera je asi čtvrtinová nebo desetinová, než byla dříve za mých mladých časů, a má takový obrovský automatický jako zázemí, všechno se to dokonale srovná na tu bílo a tak dále. Ono se to dělá hlavně kvůli pleťovkám, potom když se točí film, tak aby člověk nebyl nějaký načervenalý, nebo zelený, nebo fialový. Žlutý, tak aby nebyl zelený. Takže ta různost těch barev je opravdu velmi divná a díky za ten postřeh. Možná, to není normální. Možná, Honzo, že právě budou to omlouvat tím, že nebyl často takto srovnat. No ale tam říká, je tam automatika, jo, dneska už. No tak to je, ono už je to taky 18 let, že? Ale To už byla technika taková. No byla, ale nevím, jak ty to vidíš jako novinář, nebo, ale myslím si, že jo. Ale nevím, že jsou různý filtry nebo barvy, jako ono většinou, když kouká člověk na tu jednu televizi, tak prostě jako neskoumá, jestli když kouká pak na jinou, jestli je odstín jiný nebo takový, ale když pak vlastně najednou kouká na ty stejné záběry a teď to dělají ty tři různý, tak třeba je to normálně, já to fakt nedokážu posoudit. Mně je to teda divný, Jo, jako asi jo, asi je to divný, ale já myslím, že tam bylo divnější, spousta divnějších věcí, ale co říkal vlastně pan posluchač, že
jako jak se dá, co se dá všechno udělat. Že to bylo v té přímce, to je zajímavé, že to všechno bylo z jedné přímky, jako by to bylo nutné, aby bylo vidět správně to, co bylo třeba vidět, ano. Je to tak, ano, přesně tak. Ano. Asi někdo s tím počítal, že se něco stane. A hlavní taky je, že už na to čekali. Že už patrně měli, to je jako s různýma těma teoretickýma útokama, taky vždycky, já to nechápu, jak ty reportéři už mají asi avíza, už tam čekají, protože oni to vždycky, kdy to není možný, než se tam dostanou, že jo, to tak už je dávno po akci. A oni to všechno natočí perfektně, zdokumentujou, hned i poznají i pachatele, hned řeknou, o koho jde, hotovo. Jo, takže to je úžasný toto. No, nakonec, když tam zapomenu občanku. Ale různý teroristické útoky, jak je možný, že to mají natočený? Že tam čekají celý štáby, až se to stane? Protože by tomu nikdo nevěděl. No, můžu ještě dvě divnosti doplnit, které si nikdo nedalší nevolá? Ano, nevolá další zatím. Jestli pánové znají, já nevím, jak se ta profesorka jmenuje, taky jsem na to narazil celkem nedávno. Ona mluví o dustifikaci, nebo jako spopelnění, nebo sprachovatění, že když obě dvě věže šly dolů, tak vlastně nekladly žádný odpor, to už se probíralo, myslím, dopoledne na svobodný vysílači, ano. Z hlediska mechaniky pádu a těchto z těch věcí. Ale když se provede jako videoanalýza, tak všechny ty trosky, co padají dolů, tak se de facto průběžně mění v prach. Mm-hmm. A analýza trosek po usazení prachu naznačuje, že těch trosek je strašně málo, že tam právě chybějí všechny ty železobetonové patra, které by tam vlastně měly být. A vlastně obě dvě věže zaneřádily vlastně celý Manhattan tím prachem. Mm-hmm. Jo, takže ta profesorka hovoří o nějaký energetický zbraní, která vlastně nějak narušuje nebo rozrušuje hmotu nebo narušuje pevnost materiálu, co se týče betonu, ale tolik třeba nepůsobí na ocelové slitiny nebo ocel jako takovou. A prostě na té hromadě zbyly vlastně jenom obvodové stěny, ale nic, co se týče těch pater. A druhá zajímavost právě je, že pád těch budov nezaznamenal seismograf. Není tam žádný jako otřes, což je další zajímavá věc. A podzemní garáže pod VTC taky zůstaly v pohodě, protože VTC vlastně sedí na obrovský vaně, která je vlastně pod hladinou moře, tak kdyby se rozlomila, nebo kdyby opravdu došlo k normálnímu pádu budovy, tak by se to asi otřáslo takovým způsobem, že by to zaplavilo půlku Manhattanu. Hmm. Dokonce metro snad tam má jezdit. Metro tam má být dokonce. Je tam, myslím, 36 normálně pump, který odčerpávají vodu, která když by zase zastavili na 2 dny, tak celý metro je pod vodou. Mm-hmm. Takhle jsem to teda pochopil. Tak to mají dobře, udělaný, to metro. Tak asi jo, když tam ty pozemky jsou strašně drahý. Dobře. No ne, tak přehradní nádrže taky prosakuje a odčerpává se uvnitř, to jako je normální. Beton prosakuje, jo. Mm-hmm. To není jasný. Asi úplná blbost. Jako je to levnější, než dělat další a další izolační vrstvy. To bych neřešil, ale problém je to odprášení, ano, to si myslím, že je zajímavý, jak se může taková hmota odprášit. Ale každopádně zase mi to nevychází na to, že do toho narazí aero a ono se to se sebe přesně tímhle způsobem, jako řízená demolice. Mě právě zarazilo, že všechny baráky, všechny, když teda odmyslím, že náraz letadla, že se sesypou do svého půdorysu. To mě hlava nebere. To se barák by upad na stranu, nebo upad by mezi ostatní paneláky, jako se stalo třeba v Číně, že jim prostě namokly základy a prostě panelák, který měl 35 pater, šel na stranu, ale v kuse a lehnul si. Mm. A tady to prostě najednou to udělá žbluch a je potom hromádka. Mm-hmm. To je strašný. Jako. Je to tak silné. Jsem si říkal, jasný, musí odstranit VTC, že někdo bude inkasovat nějakou pojistku, ale hlavně, ať to nezničí ostatní baráky, protože ty vlastní někdo jiný, ať to teda jako nejsou takový škody.
Ano. Tak asi to teda asi myslím. No. Při té příležitosti to hodíme na ty teroristy a prosadíme Patriot Act, který nikdo nechtěl schválit, že jo? No a díky tomu během 2 měsíců byl schválený. Předtím se s tím patlali asi několik let a nešlo to. A najednou to šlo hned. Takže několik much jednou ranou, měli to velice, velice dobře zmáklý. A dneska, když jsem se viděl ty divadýlka, co ukazovali z těch různých pětních aktů a podobně, co se tam dělo v New Yorku, to si připadá člověk fakt jako blbec. Jak ty různý lidi, jak tam stojí a jak opravdu tomu asi fakt snad věří a ty pohlaváři, všechny tyhle ty, který musí vědět, že to tak nebylo, sakra. A nebo, já nevím, nebo to dokážou tak hrát. No je to fakt, je to šílený toto. No tak dobře. Já než se odhlásím, tak mám ještě teda poslední věc, jestli pánové zaznamenali. Já jsem to teda zaznamenal ze začátku jenom okrajově a teďka jsem se taky k tomu dostal ohledně té energetické zbraně nebo jestli bunkerovní zbraně. Je zajímavý, že kolem VTC docela dost daleko začaly hořet automobily, normálně od motoru. A myslím, že o 2 bloky dál, myslím, že za VTC sedmičkou to vypadalo jak někde v Bejrutu, prostě schořelý autobus, schořelý auta, přitom tam žádný trosky nedopadly. Jo, jsou z toho i fotky. Jako, to mě docela zarazilo, že prostě hoří auta, já nevím, o 4 bloky dál a auto je schopný schořet od motoru třeba půlka. Jo? To mě taky jako docela zarazilo, jestli opravdu chvíli test a tak, že na VTC je teda plný výkon a jestli ta zbraň má nějaký mouchy nevychytaný nebo něco. Vážně nevím. Ale dá se to dohledat, co se týče obrázků a videí. Dobře. Já vám děkuju. Mějte se, budu poslouchat. Naschledanou. Tak. Panové. Milan má slovo teďko. Milane. Určitě mám co říct k tomu. Jo, tak já myslím, že ono fakt už pak není podstatné, jestli to udělali touhle zbraní nebo jinou zbraní. Nebo jakoby ty přesné vlastně technické detaily, když asi samozřejmě jako je to zajímavé, nebo jako, že chápu, že to jako, že člověka to zajímá, ale to už mi nepřijde tak důležité, jestli to udělali jako jakým druhem zbraně. Tam je hlavní to, že to samozřejmě asi jako soudný člověk nebude tvrdit, že 2 letadla můžou schodit 3 mrakodrapy, z nich ten třetí je vzdálený asi 100 metrů a zřítí se během 7,5 vteřin o 6 hodin později nebo o 7. A to prostě, to nejde, jako na to je fyzika a to se jako nedá porušit, takže to bych řekl, že je to hlavní. A co bych ještě k tomu, co říkal vlastně posluchač, dodal, že mě zase zaujalo, že v roce 2006 proběhla zpráva deníkem New York Times, někde na 6. straně vpravo dole, velmi malá, na titulku to nedali, že na střeše nedaleké budovy Deutsche Bank byla při nějakých pracích stavebních nebo uklidových, že tam bylo nalezeno několik set na nejvýš 0,5 centimetrových úlomků kostí. A později bylo prokázáno, že to bylo právě z těch obětí světového obchodního centra, což jako značí samozřejmě, jako, že nešlo o běžný pád, ale taky tak nějak vyšumělo do ztracené. Ono, když to dáte v novinách prostě na několikátou stranu jako malou zprávičku, tak se o tom mluvit nebude, to by muselo být prostě na titulní straně nebo v televizi. Takže to mě přišlo taky zajímavý a ještě bych zmínil v souvislosti s tímhletím, jako říkám, nebudu se pouštět do spekulací, jako čím to udělali, nebo jak to udělali, nebo kdo to udělal, protože víme jenom, kdo to neudělal, nebo jakože v tom, že to nebylo tak, jak říkají. Ale co bych tady zmínil, že před pár dny byla zveřejněna studie, která potvrzuje, že Světové obchodní centrum nespadlo kvůli požáru, jak tvrdila ta oficiální verze,
ale že prostě došlo k selhání všech sloupů najednou v jednom okamžiku. To znamená, oni tvrdili na začátku, tak oni neměli moc možností, protože ta agentura, která to vyšetřovala, FEMA, tak nebyla ani vlastně vpuštěna na to místo, oni ani nemohli zkoumat ty trosky. Oni jako... to odvezli do Číny všechno nejdřív. To taky, ale oni tam prostě neměli tam ani, jako, ještě než to odvezli, jak tam neměli ten přístup. No právě, do té doby nikdo neměl přístup. Řekli, že jako z těch dostupných informací, co měli, blablabla, tak tam něco došli k závěru, ale ta první verze byla, že to spadlo takzvaným palačinkovým efektem, to je jako se to děje při zemětřesení, že prostě ta jednotlivá patra tlačí ta pod nimi a vlastně padá to postupně, takže by měly samozřejmě zůstat ta předchozí, ta nižší patra pod těmi horními, jako se skládaly. Proto ten palačinkový efekt. Jenomže tady prostě skoro nic nezbylo. Takže to pak byla taková hovadina, že vlastně jako to nešlo udržet, takže to pak museli jako odvolat, že to teda palačinkový efekt nebyl. A pak ten NIST, který to převzal po FEMě, ten patřil k ministerstvu obchodu. Národní institut, National Institute bezpečnosti a technologií nebo něčeho takového, si nejsem jistý. A ty pak řekli, že to bylo kvůli požáru, že vlastně nevydrželi ty sloupy, ale to je prostě blbost, protože to by furt muselo tam zbýt něco pod tím. A tady to vypadá, že to bylo prostě zároveň odstřel, jak to padalo, tak vlastně tomu byla umetána cestička tomu páru, takže ho nic nebrzdilo. A to je další poznámka. A pak ještě, co bylo hodně, hodně zajímavé, je, že to trochu vypadlo, ale to bych chtěl si vzpomenout. No to nevadí. Máme telefon. No, tak já si vzpomenu ještě později. Já ještě musím tu posluchačku, která volala předtím, a když jsem řekl, aby počkala, tak prostě ona to nějak nepochopila. Položila to, takže pro všechny, když zavoláte, já vás vezmu, musíte počkat, až vás vezmu do vysílání, ano? Tak, teď, jako teď čeká Čestmír. Čestmír, jsi ve vysílání, prosím. No, tak děkuji, zdravím oba, že u tebe taky. Prosím tě, vy tady stále tady zapomínáme na to, že vlastně my jsme si to natočili tenkrát, já to mám taky natočený na CDčkách, a pak jsem si to přetáčel hned ty dny, jo, co vyšlo, a přes ten virtual dub jsme si to posílali normálně, my udělali jsme to snímek po snímku. A já bych chtěl zdůraznit to, že vlastně do toho nevlítlo žádný cestovní letadlo, ale vlítlo do toho přesně podle těch snímků modré letadlo a těsně předtím, to jsou asi normálně asi 42 obrázků, tak vlastně bylo odpáleno, rozumíte, z toho letadla střela. A jo, a jak se blížilo vlastně to letadlo normálně k tomu mrakodrapu, tak to bylo vidět, že to tam má zavěšený. Jo, takže tady můžeme říct, jo, že asi něco odpálili a to by mohly být ty, ale jako teď to tam zdůraznil ty kostičky, protože jo, asi to tam někde vybuchlo, že jo, protože to byla asi nějaká střela, která pronikla dovnitř, tam vybuchla a tak dále. Takže tohle to je zaznamenané na těch prvních věcech, co jako, jak udělali Francouzi, jo, filmovali tam přece a pak ještě i z druhé strany. A další zajímavost je, že jak to tam říkáte, že ty dynamické zákony, takže jedno letadlo tam naletí tak a tak, když si to vemete, druhý zase jinak a přesto ty budovy spadnou stejně. Jo, takže to je jasný, že tohle to je blbost, že jo. Takže já bych chtěl jenom zdůraznit to, že to bylo modré letadlo, které, rozumíte, nebylo cestovní, jo, nemělo okna. Nemělo okna. Ano, přesně, já to vím, já to mám snímek po snímku, jsme to tenkrát jeli, Virtual Dub to tenkrát dělal, že jo, Frame, snímek a najednou vidíte asi, já nevím, kolik je to tak kousek, já nevím, 30 metrů od toho, vám tam odstřelí
střelí a je vidět, že i to letadlo, rozumíte, má zavěšený něco pod sebou, což cestovní letadla nemají, že jo, a tak dále, a tak dále, jo. Takže toto bych chtěl zdůraznit, že vlastně na tohleto se nikde vlastně půd nikdo nic neříká, jo. Takže to je takhle jenom, abych, jo, to takhle připomněl, jo. A když tak to tady můžu najít ještě. Dobře, přesně. Mám, ahoj, ahoj, čau, čau, jdu poslouchat dál. Tak, tak, Honza na řadě, jestli k tomu něco máš. Pardon, Honzo, já už jsem si vzpomněl a já jsem tak Milan, než to zapomene. Promiň, já to jenom řeknu. Není se neděje, ještě k tomu teď jsem zase zapomněl. Jo, kouš. Ne, k tomu. No tak. A k tomu kouři, nebo respektive k tomu, jak to... jak tam nezbyly ty trosky, nebo jak se to vlastně zřítilo, tak prach, dřív prach, ono se málo mluvilo o tom, že vlastně ty budovy měly být zdemolovány už dřív, že vlastník žádal vlastně naposledy toho roku 2001 na začátku, tak žádal prostě úřady, aby mohl strhnout ty budovy, protože tam byl obrovský vlastně problém od 70. let s asbestem. Mm-hmm. Tam šlo vlastně o to, protože ty budovy byly nerentabilní a právě kvůli tomu, že se tam objevil ten asbest, tak jako nebyly jako perspektivní, respektive ne, no prostě to prodělávalo. A teď ale nebyly prodejný, protože tam by bylo potřeba obrovských investic vlastně do té renovace, do toho odstranění asbestu a prostě jednodušší by bylo to zbořit a postavit tam něco jiného. Ale jak, když to nechtěli povolit? Ale jak to udělat? Prostě to, když to prostě nepovolí a rekonstrukce by stále desítky milionů. A takže vlastně poté, co to definitivně zamítli na začátku toho roku 2001, tak vlastně potom, když došlo k těm útokům oficiálně, no tak vlastně všechen ten bordel, všechen ten asbest se rozptýlil vlastně do ovzduší, že to nebyl jenom obyčejný prach a vlastně ti hasiči, ti lidi, kteří tam byli, různí záchranáři, tak prostě tam, já teď nevím ty čísla, ale... Do dneška, nedávno byla taky nějaká... Tam je strašná míra těch karcinogenních onemocnění a prostě dalších jako chorob s tím souvisejících. Takže v podstatě, když to nešlo po dobrým, tak to šlo po zlým. To je fakt jako šílený. Ale je to tak. A ještě druhá poznámka, ta by mohla být vlastně zajímavá jenom pro fanoušky kinematografie. Já jsem objevil seriál, který se jmenoval Lonely Gunman a byl od tvůrců seriálu Acta X. A jeho premiéra byla, nebo jeho pilotní díl byl odvysílán v březnu 2001. A v tom dílu vlastně tam ty agenti nějaký řeší právě, že byla unesena letadla, a že vlastně ztratili ty piloti možnost je ovládat, že prostě ta letadla byla řízena na dálku. Převzali vlastně to její ovládání těch letadel. No a pak vlastně zjistili, že letí přímo na dvojčata, na New York. A vlastně tam akorát to dopadlo tak, že narazili, ale že oni vlastně tyhle ty agenti převzali, jako povedlo se jim to vlastně. Poslední chvíli. A v poslední chvíli vlastně toto, takže ono to nenarazilo do těch věží, ale zvedlo se to krásně těsně, jakoby předtím, tím skončil pilotní díl, no a pak ten seriál zatípli, jakože on už neběžel dál, ale tohle to tam prostě bylo, takže asi se na to koukal u sáma a pak to okopíroval. Jo, asi ano. Tak to jenom to přišlo zajímavý k tomu. Tak to je velmi zajímavé samozřejmě. Milane, Honzo, prosím. Jenom malinko už jenom, pokud někdo, kdo má velikou moc a peníze a tak dále, chce něco udělat, tak se samozřejmě pozichore z mnoha stran. Protože cokoliv může selhat,
to se ví. Takže když chci, aby něco určitě dopadlo tak, jak potřebuju, tak to narafičím zevnitř, zvenčí, zhora, výbuchy, takový a takový. Protože cokoliv může, jak říkám, selhat a oni potřebují, aby to neselhalo. To muselo takhle nastat. A zase to si můžou dovolit jenom lidi, kteří mají přístup do těch budov, kteří mají možnost jak si vydat nějaký příkaz, že se zrovna dělá rekonstrukce. To nemůže nějaký hoch někde z Afriky, jo, nebo odkud. Mm-hmm. To je jasný, že to muselo mít zázemí jakoby i zevnitř. A proto si myslím, že v podstatě ta zpráva, která o tom je, o tom 11. září, je od začátku dokonce vykonstruovaná, prolhaná, stejně jako byla Warrenova zpráva o vraždě prezidenta Kennedyho a tak dále. Bohužel je to hrozný, myslím si, že spousta Američanů, myslím těch normálních lidí, kteří chodí ráno do práce, že si to nedovedou představit, že by něco jejich vláda mohla takového udělat, nebo prostě jejich mocní, ale ti, kteří o tom mají čas přemýšlet, protože, jak říkám, musí chodit do háku, jo? Musí chodit denně pracovat, mají svých starostí dost, tak ti, kteří se nějakou dobu zamysleli, nebo lidi, kteří jsou v důchodu a mají čas si to trošku jako dát dohromady, tak si myslím, že jim to musí ta mozaika vycházet neuvěřitelně hrůzostrašně a že z toho musí být napůl šílený, protože když si tohleto uvědomíte, že to dělá proti vám vaši vlastní, jakoby, jo, tak to není normální, že jo. To už hraničí se vším. To je tak nepochopitelný, že to prostě lidi nepřijmou. Že to nepřijmou jako za pravdu. Je to příliš do nebe volající. Je to příliš strašný, aby to mohlo být pravda pro ty lidi. Takže o to jednodušší to pro to manipulátory potom je, že jo, protože oni to nepřiznají. A teď volá Jana Krásková a to je žena, která se tím zabývá už, Jano, vid, možná 15 let touto problematikou. No ne. Ne, tak 10 aspoň 10, určitě. No. No, a která bude zítra ve vysílání v interakci v akci od 17 do 19 hodin. Přesto nevydržela a musí něco k tomu říct i teď. Tak Jano, prosím. To je dobře. Jo, no ahoj. Já zítra budu mít teda v interakci o tom něco budu říkat. A to hlavně o těch nejnovějších věcech za ten poslední rok, kdy došlo k obrovské změně. A tady Milan o tom trochu se zmínil, protože konečně dokončil, ono to mělo už být vlastně před rokem, profesor Leroy Hlásley z Aljašské Fairbanks univerzity svoji 4 roky trvající vlastně podrobnou studii kolapsu té budovy číslo 7, která je vlastně nejvíc jako očividná, že to byla jako demolice, že je to vidět vlastně z toho videa a proto ho nechtějí skoro ukazovat a proto většina stavařů v Americe i ve světě vlastně je v šoku, když to vidějí, většina to ani neviděla. On vlastně tam prokázal, že ta NIST prostě jednak sfalšovala ty výkresy, aby to nějak vyšlo, ale že i tak prostě je to mylný. Udělal všechny ty výpočty vlastně na původních výkresech a odhaluje tam, jak ty konkrétní chyby vlastně, který udělala NIST, aby to nějak vyšlo a i to vlastně podrobil. I v animacích je vidět, jak by to vlastně, i když podle těch výpočtů nevypadalo úplně jinak a jak vlastně to muselo spadnout, aby to vypadalo, nebo aby to bylo tak, jak jsme viděli, tak přesně, co se muselo stát, že na 8 patrech současně musela být prakticky současně samozřejmě ty vnější sloupy, třeba v nějaký zlomky vteřin později, aby se to takhle symetricky během 6,5 vteřiny sesilo k zemi. Takže tohle je takové velký rozdíl, na to vlastně vyzbírali ty odborníci $300,000 a 4 roky to dělal on a ještě 2 jeho spolupracovníky v týmu, že teďkon v Americe snad ještě ne, ale teď se to dostalo do mainstreamu v Británii, což je veliký průlom. Dostalo se to, tam vlastně, tam to bude číst obrovský počet lidí. Dostalo se to, jsem si teď všimla, my posílali i na tu Primu vlastně i k nám, což se dá říct, že už je jako taky mainstream v Čechách. A přidali se v červenci, myslím, nebo v červnu
oficiálně se přidali požárnici, kterým zemřeli tam vlastně ty hrdinové. Takže oficiálně to odhlasovali a dneska byla tiskovka, kde byli i zástupce požárníků z New Yorku a chtějí se přidat k tomu, aby bylo vyšetřování velkou porotou a prostě je to velice už důrazné. A tím, že se to takhle vlastně prolomilo, že státní univerzita ve Fairbanks a vlastně ten profesor je známý, je to starší už jako pán, který má za sebou vlastně tu kariéru, že on je tím garantem, že vlastně ta studie vlastně nejistě špatná a teďkom budou, asi půjdou žaloby. A myslím si, že letos jsme se konečně dostali opravdu toho, že se to může prolomit a tím, že se to v Británii dostalo do mainstreamu, tak se to vlastně šíří. Čekám, co bude teda v Americe, jako jestli tam to půjde do těch hlavních médií, že tam pořád jako bude velký jako tlak na to, aby to tam nešlo. Ale tohle si myslím, že je něco, na co se čekalo už loni, teda chtěli, aby to právě na to výročí už bylo, vlastně to bylo i slíbené, že by to do těch přírod mělo být, ale bylo to tak náročné, ty modely. A to jsou opravdu modely, které jsou o 15 let pokročilejší počítače, úplně přesní modely, ty animace. Takže jsou vlastně... Jano, já tě zkusím přerušit, protože ty o tom budeš moc mluvit zítra, možná dvě hodiny, ale teď jenom ještě řekni k tomu, protože tady jsme ve zkoumavce, čili tady zkoumáme to, jak se k tomuto problému stavěla a staví Česká televize. Já vím, že jste měla taky velký problém, že jsi jim několikrát nabízela. Tohle to dřív řekni. No právě, Česká televize, to jsem psala i do toho článku, co mi odpověděl generální ředitel Dvořák, která nejenom jsem se tam vyjadřovala k tomu, jak lidi z toho hnutí označují za spiklence, pětkrát za sebou to tam řekli, a on mi odpověděl, že vlastně to má stejný slovní základ, takže ty vlastně... To je něco jako kriminalisty, kdyby považovali za kriminálníky a touhletou jakoby mediální zkratkou, on řekl, že je to mediální zkratka, což mě naštvalo a napsal jsem tý radě ČT jako svůj názor na to a jako, že s tím nesouhlasím, ale to už se dál neřešilo. To už je taky už dost jako mnoho let. To uvidíme, co udělají, protože oni tam pořád zvou jenom Boudníka a Valda. Nepozvali docenta Němce, což jsme jim navrhovali, určitě ne, jsem nebyla sama, kdo to jsme to měli, to jsme to měli v pořadu před tím s Vítkem. No, ano, já jsem to poslouchala, tak ten to tam hodně odborně pořád musel opakovat vlastně na ty dotazy, kde je to taky, ta jeho studie, doufám, bude taky zařazena pro velkou porotu jako důkaz. Já si aspoň myslím, já asi rok komunikuju, teď už je každý den přes Skype, si telefonujem s člověkem, který přišel právě, odhalil v těch výkresech ty chyby TNIST a proto bylo sbíráno těch $300,000 na tu studii novou. A já jsem ho upozornila před rokem na to, že profesor Vát vlastně podle těch jako upravených výkresů, kde vymazány jsou takový zásadní jako konstrukční prvky, aby mohl ten vykouznout jako tím teplem ten nosník a ten jeden sloup 2,16 mm šrouby by mohly jako povolit. No a teď jasně, že když to bylo v výši po hodiny, máme 20 minut předtím, že jsme se optali na přednášce, jak se vysvětluje, že když teplem, požárem kancelářským se uvolnili jako ruply 2,16 metrové šrouby, jak to, že už to bylo v ohlášení 20 minut předtím BBC. On nám na to řekl, že nesleduje konspirační teorie, že to neví. Jako to je jeho odpověď. Ale tím, že on o tom napsal knihu, má tam tenhle obrázek, ten sfalšovaný, ještě s třema britskýma odborníkama, tím, že vlastně to přednáší studentům na ČVUT, tak je to pro něj docela jako teďkon taková blbá situace a jsem moc ráda, že jsem to mohla s tím
Lawyers Committee, prostě s těma výborem právníků, který stojí to velkou porotu, že jsem jim to taky mohla rád vědět. Protože v těchto dnech tenhle člověk, co na to přišel, to obeslal těm koautorům britským knihy, kde Walt teda užil, nebo někdo z nich užil tenhle obrázek a oni na tom píšou publikace, přednášejí to svým studentům na univerzitách a vlastně by se měli teď dozvědět o té studii Steve Fairbanks a hlavně by se měli dozvědět, že oni ve svých publikacích uvádějí tuhle tu jako sfalšovaný výkres, aby protože museli to sfalšovat, aby jim to nějak vyšlo, že to bude padat a teď se to všechno odkryje a teď se to vlastně dozvědí i tyhle ty profesoři vážení z univerzit, kteří o tom píšou o publikace. Takže ale já jsem zase jde o Českou televizi, ano. Co si myslíš? No, myslíš, že i tady dokonce... Já s nima nekomunikuju, ale doufám, že bude dost lidí teď a že se to k ním donese a to jsem moc věděla, jak budou reagovat. To samé, kam to teda půjde do mainstreamu v cizině, že jo, i v dalších zemích. Ale letos je úplně jiná situace, protože ty si, Pavle, jako vždycky říkal, no jo, ale kdo je zatím a mě tak nezajímají ty technické detaily, ale právě to, že státní univerzita s velkým renomé, prostě, že profesor, který má váhu a vlastně u těch stavařů bude braný vážně, tak to je úplně jako velký rozdíl. Jo, to je v pořádku. A takhle náročnou práci. A jinak já jsem ještě poslouchala... Akorát bych to nechal, tohleto všechno, Jano, nech prosím tě na zítra. Protože jo. Tady jde o to, že teď chceme vědět, jak na to, jak se k tomu staví Česká televize. Ještě, to je všechno. Něco chci říct k jinému tématu, že jak jsem poslouchala, mě to nějak tady vypadávalo, ale poslouchala jsem, že se bavíte o těch jako, že, reportážích, přímý přenos, jak tam vlastně, tak já jsem mluvila s příbuznýma a létě na chatě u nás a představ si, že mi řekli, že oni jsou z Wandsdorfu, já jsem říkala, no jo, tak tam byly i ty problémy, že jo, já nevím, že tam byly ty demonstrace, ty romský a oni mi řekli, že to začalo úplně jako tak nějak jako klidně, že tam byly maminky s kočárkama, že se jako nic jako nečekalo, že bude nějaký velký ten. A pak, že se tam vyhrotila ta situace, přijeli to natočit, asi i z České televize, že jo, nebo prostě přijeli to natočit média. A že ty lidi byli úplně šokovaní, když pak viděli, jak z obou stran těch jakoby soupeřících, jak tam na sebe, že jo, křičej, hrozej a prostě tohle, že se normálně, a než si je neodklíkli nějak, jestli neměli kukly, nebo prostě, že oni nastoupili do stejných policejních aut z obou stran, že se pak přešli a že nastoupili, že to byly prostě policajský voze a odjeli. Takže to byla sehraná scéna pro média. Jakože vlastně někdo dělá, že tady je strašně jako nebezpeční radikálové a prostě, jo, že nahrajou tuhle situaci a že staví vlastně takové ty lidi, jako chtějí ty konflikty, chtějí ten chaos, chtějí ten boj, že jo. To jako bude i teď v dalších oblastech, jo, že někomu se to hrozně jako asi líbí a ty média to jako přeživujou a vlastně to byla scénka vlastně asi objednaná, nevím, jestli médiama, nebo jestli nějakýma těma bezpečnostníma složkama, který to jako nějak třeba hledají ty radikály, ale prostě tohle mě hrozně překvapilo, jo. To bylo zajímavé, že to si všimli ty lidi tam, no. Tak jo. Dobře, ano, děkuju moc, tak ještě jednou. Takže, a zejtra, snad mě to nebude, mě furt padá Skype kvůli nějaký Java výjimce, vůbec nevím, co to je, no. Dneska mi to spadlo dvakrát, tak snad se uslyšíme. Tak zdravím, ahoj, všechny zdravím. Ahoj, tak, ahoj. Dobrou. Tak, to byla Jana, která bude zítra hlavním hostem v Interakci Fakci od 17 hodin na svobodném vysílači. Pánové, máme pár minut do konce. Já jsem ještě chtěl, já nevím, jestli jsme to už zmínili, anebo jsme to tak zapovídali lehce, no a navíc máme ještě telefon. Takže já musím vzít ještě telefon. Tak, hezký večer, jste rovnou ve vysílání. Kdo pak volá? Jirka z Českých Budějovic. Ahoj. Tak prosím, ve vysílání si rovnou. No, já vás poslouchám a chtěl bych jenom svůj názor vyjádřit. Tam žádný vůbec letadla nebyly, to byla holografická projekce. Holografická projekce, takže tam, kdybyste takhle máchli rukou nebo čímkoliv, tak je to prostě jenom
jenom prostě soustředění nějakých paprsků a žádný letadla tam nebyly prostě, jo. A co se týče toho zhroucení těch budov a že z nich zbylo tak málo na to, kolik materiálu tam bylo, no tak to je jednoduchý, že jo. To je prostě podzemní atomový výbuch, protože už tenkrát, když se ty věže stavěly, tak byla podmínka řešení odstranění těch budov. A to bylo bylo vyřešené tím, že tam byla malá atomová nálož pod tím. A to je i vlastně vysvětlení toho, jak dlouho to bylo žhavý prostě a nemohli to uhasit. No, protože tam byla jaderná reakce, že jo, samozřejmě. A proto vysvětlení toho, kam všechen ten materiál se propad, kam zmizel, jo. Tak to je tak všechno. Děkuju. Dobře, zase bych to nechal na zítra toto, protože zítra okolo toho bude pořád specializovaně na tohleto téma, ano? Díky moc. Děkuju. Tak. Naschledanou. Tak a pánové, my jsme se ještě, teď nevím, jestli jsme to zapovídali nebo ne, řešili jsme tady ten problém toho, že prezident Zeman chce vzít zpět jaksi uznání Kosova při této příležitosti, té návštěvě, které tam je v tom Srbsku, a vůbec se mu to Kosovo nelíbí. My jsme to možná tak trochu nastínili, ale nebavili jsme se o tom, jestli to lze a jaký na to máte vy pohled a jak se k tomu zase staví Česká televize a její hosti, kteří se tam zvou. Tak asi nejdřív Honza, prosím tě, můžeš tomu něco říct? Já o tom vím, že tam jako je, ale že tohle to je jako ve hře, ale vůbec nemám tušení, co to je za hru a odkud výtrvané. Opravdu se přiznávám, že o tomhle nemám ani ponětí, co to jako má znamenat. No, mě to taky trochu překvapilo. Nečekal bych to od prezidenta Zemana, který v poslední době dělá docela zajímavý kroky, teda docela zajímavý prohlášení, docela zajímavý kroky má. Viděl jsem ho u Soukupa a bylo to docela dobré. Vypadá to, že stále víc a víc prozřívá. Uvidíme, jestli mu zase někdo šlápne trošičku na krk, jak se říká. No nic, co říkáš ty, Milane, na to? Jestli to je možné vůbec, nebo jak to vidíš? Protože víme, za jakých okolností to Kosovo bylo uznáno, že jo, tenkrát. Ano. Tak prezident Zeman, myslím, že v tomhle má jako ten názor svůj netajil dlouhodobě, akorát asi byl teda překvapivý, že to řekl hnedka při vítání na letišti, nebo že to řekl jako nahlas, že to neřekl někde u Becherovky, ale že to řekl přímo takhle, jakoby, aby to vlastně zaznamenali ty štáby, takže samozřejmě to byl takový výrok na první stranu, a takže už to jelo. Protože nebývá zvykem, aby se takhle někdo vlastně vyhranil proti nějaké zemi, když to bude taková země, nezemě, ale prostě v té diplomaci to nebývá běžné, takže já myslím, že on jako z toho má radost, když něco takového může říct a pak se pohoršují ti lidé, že to je prostě v jeho stylu a že jako si myslím, že když jel do toho Srbska, takže to měl jako vítanou příležitost takhle jakoby do toho dloubnout. Jo, jinak samozřejmě, co se týče toho Kosova, tak to bylo celý od začátku špatně a jako Kosovo v podstatě jako ovládla narkomafie a oni z těch největších mafiánů a válečných zločinců a všeho možného, tak udělali prostě prezidenty a premiéry a naše paní Albrightová se tam objímala s tím Hašimem Tači, o kterém Karla Ponteová, když pracovala pro ten soudní tribunál v Hagu, tak řekla, že byl zapletený do prodeje orgánů srbských lidí a do těchto věcí, tak to myslím, že tohleto obhajovat může fakt jenom jenom americký zaměstnanec. Tenkrát to byl vlastně Karel Schwarzenberg, který byl ministr zahraničí, který to okamžitě na příkaz patrně, ale on asi ani příkaz nepotřeboval,
tak to okamžitě uznali, jestli se nepletu. Je to tak, ne? Ano. Tak super, pánové, já nevím, zase, kdybychom se na to koukli, jak o tom informuje a informovala Česká televize, no tak vidíme, že víceméně nahrává tomu Kosovu, že to je v pořádku, že to je uznaný stát a v tu chvilku prostě všechno je v pořádku, ať se tam děje cokoliv. Že tak to oproti Krymu, tak, který není uznaný. No, tak buď budeme brát, že je obojí v nepořádku, to znamená, že obojí nebylo košer, jak odtržení Kosova od Srbska, tak Krymu od Ukrajiny, a prostě anebo budeme brát, že je obojí v pořádku, ale jako těžko můžeme brát, že je, jako jedno je teda hruza a druhý budeme se tvářit, že se nestalo. Zrovna hodí. To je klasický. Já bych dokonce řekl, že to Kosovo byl velký průšvih a v pořádku byl ten Krym, tam to měli v ústavě, oni měli obrovskou autonomii, tam to byli v ústavě, tam bylo všechno podle ústavy, tam nebyl žádný problém. No. Ale když to budu brát vlastně z nějakých těch zvyklostí nebo z toho, tam byl problém s tím, že vlastně to, čemu oni říkají mezinárodní právo, takže vlastně tím bylo vlastně zničeno už v tom Kosovu a vlastně to odtržení nebo to připojení Krymu k Ruské federaci, vlastně tak, jak oni říkají, to nepřišlo jako jen tak z čistého nebe, jako že se někomu chtělo si vzít Krym, tak si ho vzal, ale byl to prostě důsledek vlastně té studené války nebo toho napětí mezi Spojenými státy a Ruskem, a vlastně byla to otázka sebeobrany, protože oni už vypisovali výběrový řízení na rekonstrukci sevastopolských kasáren nebo ubytoven, takže jako jak by to asi dopadlo, kdyby tam namířili ty svoje zbraně, to prostě jako to by si nemohl žádný stát nechat jako sebrat. Takže tam samozřejmě to byl důsledek něčeho, ale pokud bychom chtěli být fakt objektivní, tak jako obě ta řešení nebyla standardní a jako samozřejmě to Kosovo to bylo daleko větší průšvih z toho důvodu, co jako následovalo a kolik mrtvých to stálo a vlastně co všechno se kolem toho semlilo, že kvůli tomu vybombardovali normálně suverénní stát a v podstatě dopustili tam taková zvěrstva a to odstartovalo, nebo to bylo před takový předskokan těch příštích válečních konfliktů a vlastně od té doby už to jde jenom z kopce. To nebrání nic našemu novému nezávislému ministrovi zahraniční Petříčkovi, aby řekl, že to je blbost, že prostě žádný Kosovo se revidovat nebude, že to je v pořádku, že to tak jednou bylo a je to tak, no prostě. No asi není třeba to nějak revidovat, protože teďka stejně jako by to znamenalo další válku, nebo stejně by jako asi to, ne to, ale je to prostě celý špatně. Dobře, přetahujeme už 6 minut. Honzo, máš tomu ještě něco? Ne, já myslím, že jsme to dneska probrali docela zevrubně. Takže se asi už můžeme rozloučit, ne? Ano, čekám, tak, co z tebe. Jsi dal takovou dramatickou pauzu, tak jsem říkal, nevěděl jsem. Nemám scénář, jedu z vole a z hlavy. Všichni tak jedem. Takže nemáme noty. Nemáme vůbec žádný noty. Jedeme spontánně. Nemáme to tak jednoduchý. No. A řídíme se jenom vlastním svědomím, což je teda nejlepší, si myslím. Když sluchátka máme, tak nám tam nikdo instrukce nedává. Ne. Takže dobrou noc tobě, Pavle, i Milane, a všem posluchačům a divákům. Taky dobrou noc všem. Ano, já se s vámi loučím. A jak už tady bylo avizováno, zítra od 17 hodin interakce v akci, speciální pořad k 9.11. Mějte se moc krásně, já se loučím a za týden zase ve středu opět to bude tentokrát středa, debaty je třeba. Naschledanou, dobrou noc.